Krásný den, vítám vás u dnešního vysílání s Mírou Šmitem, kterého tímto vítám ve vysílání. Ahoj. Cože? No, že tě vítám ve vysílání. Jo, ty už to pustil, já jsem čekal z nělku. no. Tak já zdravím diváky a posluchače a všechny ostatní příznaku transformace a vítám vás u dnešního vysílání. Paráda. Doufám, že bude v pořádku internet. Já jsem se musel z přízemí přestěhovat do Patra, tak doufám, že bude všechno v pořádku. No a vidíme se tedy po delší době, takže budeme rádi, když, když budou diváci opět psát tedy dotazy do chatu na tebe. A ty tam máš nějaké dotazy na Facebooku? Jsi říkal něco? O, tak jako na, fej, na, Facebooku se... Pičkej, já se tam podívám my jsme my jsme vybavení ty To je technika. My jsme připravení, no. Nejlepší je, když prostě pár minut před vysíláním zjistíš, že máš úplně špatný internet. Jasně. No tak tě to, hezky dostane je, do toho stresu a je to To je středí. to je úplně běžná záležitost. Počkej, já si ještě musím pustit potom to. Takže takže hledáme dotazy, jo. Já tady hmm. No, Dnes tady byl dotaz, nejde. jestli máme vyhozený odpadkový koš. Já jsem zrovna právě dole v přízemí, jsem měl v záběru vlastně podpalovač Pepo, kdybych měl během vysílání prostě nutkavou potřebu se polejit a zapálit, ale bohužel už ho tady nemám teda. A že máme vyřešit ten monitor, no tak ten monitor se vyřeší no, až jeden z nás umře. Uh, mohla bych položit dotaz tady, večer nebudu online, mohl byste Jaromíre popsat vaši představu, jak by mělo vypadat vzdělávání dětí, Občas se já... toho dotknete. Mnozí víme, že současný systém není nejlepší, ale jak to uchopit, abychom tu neměli negramotnost, jako v USA? Jo, ale oni, oni sice, jakoby tam asi paní nebo někdo mi říkal, že já o tom nemluvím, ale už jsem o tom mluvil. Myslím i dokonce ve vysílání, že už to proběhlo a. To téma je hrozně rozsáhlý. jako já si nedovedu ani dost dobře představit, že by se to mělo probrat v nějakém vysílání nebo něčem podobným. Přesto uh, existují nejrůznější koncepty. No, Někteří se dokonce zkoušeli už, myslím, jsme v Rusku se zkoušeli, dokonce myslím i ve Spojených státech, ale tím si úplně jistý nejsem. A ona je. Jedně, jedním slovem se to dá nazvat kontinuita, co znamená uh, výuka v souvislostech. Jo. Náš mozek potřebuje, aby dokázal správně přemýšlet, aby dokázal správně jakoby, skládat informace k sobě, tak je musí mít seřazeny v souvislostech. Čím více se vám povede to dítě učit v souvislostech, což znamená, že mu budete vykládat věci tak, aby na sebe logicky přirozeným způsobem navazovali, jo, tak budete rozvíjet tu jeho mysl, protože Náš mozek má problém, když mu předkládáte informace chaoticky. To je současný vzdělávací systém. Což znamená, máte výukový den, a tam máte češtinu, český jazyk, matematiku, fyziku, přírodopis a já nevím, co všechno. A pro ten mozek je to chaotický příjem informací. On vlastně nezvládá, nezvládá řazení informací v logických vzorcích. Jo? A On z donucení a ze strachu a já nevím z čeho všeho, tak to dokáže procpat do dlouhodobé paměti, ale uh, tam to uloží. A protože nemá k té informaci vytvořenou cestu, ona nezná žádné v souvislosti, je to jakoby ohraničená informace, tak uh, se k ní neumí zpětně dostávat. Pro, on jakoby nemá cestu, jak najít tu informaci v tom paměťovém centru, jak ji vyhledávat. Jo, protože nemá. Nem, nemá jakoby není, ta informace pro něj není adresovaná. Je to hodně poči podobný počítači. Takže to dítě se během školních let naučí obrovské kvanta informací, ke kterým se následně už neumí dostat. Což znamená, odejdete ze školy, nějakou dobu pobydete v zaměstnání a tak dále. A když se pokusíte si vzpomenout, co vás ve škole učili, tak zjistíte, že si pamatujete. Nepatrný procento všech těch, těch věcí, a ve skutečnosti si je pamatujete všechny. Pamatujete, pamatujete si absolutně všechny, ale už se k ním neumíte dostat. Váš mozek k ním nezná cestu, neví, jak by k ním měl naleznout cestu k té informaci. A jestliže chcete, aby ji znal, tak musíte všechny informace, které v té hlavě dá, máte, vkládat do souvislostí. Tak, aby on, když přijde, Například uh, přírodo, příro, ne, jakoby něco z přírody, tak aby se pohyboval po vytčené trase, aby aby věděl, že tahle cesta vede tam, tahle, ta tam najdu tuhle odpověď, tam najdu tamhle tu odpověď. Uh, to jsou vlákna, která se utvářejí mezi paměťovými buňkami, jsou tam synapse a všechny tyhle věci. A jakmile tohle se dobře vytvoří správným způsobem, tak ten náš mozek funguje v podstatě dokonale absolutně dokonale. On dokáže vytvářet odpovědi, o kterých byste ani netušili, že je schopný na ně jakoby přijít, ale on musí mít ten základ. Základ v tom myšlení. Bez toho pevného základu uh, jsme hloupí. A tenhle ten princip kdysi dávno řešil slabikář, jo? protože oni byli velmi inteligentní a věděli, ať už se jedná o fyzickou sféru, anebo duchovní sféru, tak věděli, že veškeré informace ve vesmíru jsou postaveny na vlastnostech. Ano, ať se pohybujete v duchovní sféře nebo v fyzické, tak vždycky je to postaveno na vlastnostech. A oni ty vlastnosti vzali a začali je vkládat do toho slabikáře. Začali vytvářet písmena, každé písmeno jakoby představuje určitý akt, určitou vlastnost, věm, jo, tvořivost a tady len z všechny věci a ty pak skládáte do slov a tak dále. A ty slova už sami o sobě představují související vlastnosti, související jevy. Jo? Když umíte přečíst správně písmena, když umíte správně přečíst slabiky, tak už to slovo samo o sobě vám dává systém souvislostí. Jo? Ale protože to bylo nežádoucí, protože to jakoby, Extrémně rozvíjí nejen tu inteligenci jako takovou, ale ono to dokonce rozvíjí duchovní schopnosti. Tak to bylo nežádoucí. A veškeré poznání se ztratilo, zmizelo. A oni vlastně se snaží přepisovat na celém světě jazyky, aby se k tomuto prostarému poznání lidstvo zpátky nemohlo vrátit. Jo? Oni vytvářejí umělé jazyky a ty potom jakoby dávají jako jako jazyky těm národům, jo, že to je jejich jakoby, jo, německý jazyk, anglický jazyk a podobně. A němčina se zrodila jo, až, až docela pozdě a tak dál. Uh, angličtina taky není, kdo ví, jak starý jazyk. To jsou všechno umělé produkty, tak, aby v nich nebyla obsažena jazyková logika nebo jazyková posloupnost. To, co my v tom jazyce ještě pořád máme, protože náš jazyk je velmi starý, je prastarý. My vlastně ani nevíme, jaký úžasný jazyk my používáme. Jo. Takže ta výuka musí být zaměřená, vytvořena tak, aby to dítě nepřeskakovalo z tématu na téma. Aby to, co se učí, tak aby přirozeně se rozvíjelo. Jakmile ono samo se chytne toho principu, že mu budete předávat ne vědění, ale ty tvořivé vzorce, tak začne samo vymýšlet. A když dosáhne vrcholu, tak vám během týdne vymyslí jaderný reaktor. Sedne si k tomu a bude vědět přesně, co má dělat. Když mu dáte to, co se naučil ve škole, tak jste s něj vyrobili hlupáka. Pytomce, který se neumí dostat k tomu, co se sám naučil. To je ta tragédie toho systému, toho školství. No, ale tam potom bychom se jak samozřejmě začali bavit o jednotlivých jakoby, záležitostech, částech toho poznání a to už je jako na dlouho. Takže ta odpověď je taková, že jestliže chcete, aby vaše dítě bylo moudré, rozumné, potřebuje souvislosti. Potřebujete ho učit v souvislostech. Jo? Co s čím souvisí a proč to spolu souvisí, protože pro ten náš mozek je velmi důležité najít mít umět vyhledávat informace, které si uložil. Těch informací jsou miliardy jo? během toho života. To si ne, nikdo nedovede představit, jak obrovské kvanta informací si ten mozek ukládá. Jo? Jak obrovský je to obraz toho světa okolo nás. Akorát, že tím, že my máme zmršený ten princip toho, ukládání, toho, toho, to, toho myšlení, tak ty informace spolu neumí komunikovat. My neumíme vyhledat ty informace, které k sobě patří. Jsou mezi nimi prostě mezery, jsou od sebe vzdáleny. A my je neumíme díky tomu složit dohromady. Hm. Tož tak, jako přátelé asi. Já nevím, jestli jsem, objev... Snad jsem odpověděl na otázku docela dobře. A hmm. myslíš, že jsou v dnešní době nebo celkově zvýšené snahy vlastně potlačit ten český jazyk tím ex různým vnášením ex ex anglických slov? Extrémně, extrémně. Ten tlak je tak obrovský, že si to nikdo nedovede představit. Oni prostě ví, jaký nebezpečí se jakoby v těch slovanských jazycích uh, skrývá. Jo? to je uh, Jejich jakoby absolutně jakoby nejvyšší snaha je je úplně zlikvidovat. Jo? Samozřejmě čeština, ta je první na ráně, protože to je z mýho pohledu jeden z absolutně nejdokonalejších jazyků, co se týče slabikáře a těchto těch věcí pak samozřejmě bude následovat všechny ty ostatní jazyky, jo, jugu, no, srbština, ruština a tak dále a tak dále. Tyhle všechny jazyky, oni se budou snažit totálně vykořenit, zlikvidovat. Ten tlak je prostě po angličtit vkládat, jakoby měnit, jakoby slova upravovat tak, aby jakoby byly pravopisně správně, ale nikoli logicky správně. Jo, což znamená, vy v nich máte nějaký vložený jakýsi pravopis, který vlastně cílem toho pravopisu je rozbít logiku těch slov, tu návaznost těch slov. Jo, Takže vy tam píšete e s H, J, E, všechny tyhle věci, jo? dlouhé I místo toho, abyste tam napsali dvě I za sebou, protože tam patří dlouhé A, tak místo, abyste napsali dvě A za sebou, tak máte A s čárkou a když potom jakoby, vyhledáváte jako logické souvislosti v těch slovech, tak vám to tam překáží, protože vy si musíte domyslet, že tady jsou dvě A, tady je j, E, má tam být J, tále je E, a tak dál a tak dál. Tady je správně třeba to E s háčkem, protože je to jakoby uh, uh, aktivní věc, je to něco, co je v, jakoby aktivně, plně aktivní. Ve všem těmhle, v tomhle tom přece jsou jakoby určité rozdíly a pot, potom dává jako tomu slovu smysl ten význam, to je ten jeho skutečný význam. Jo. Tak. A jelikož načítám do naší členské sekce vlastně pravidelně každý týden, v který jeden díl vlastně ved z, tvých, z, tvě, z tvého webu, tak tam si psal o tom, že, že dětské říkanky byly pro děti velice důležitý, jak vlastně je ten princip. Ano, ano, ano. To byly ty takové ty říkanky, kterým vlastně mámy říkali těm malinkým dětem a vlastně v nich byly ty jakoby obsaženy ty, tím, že se to jakoby rýmovalo, tak pro to dítě to bylo velmi dobře zapamatovatelné, velmi jednoduše zapamatovatelné. A ti, já jsem nějaký dal dohromady, ale já skutečně to bych se musel vydat tak daleko do minulosti. Já, vlastně na to není čas. Jo, nebo není čas ani, dneska už ani energie na to není, jako jo, protože já píšu jednak ten slabikář a ještě vyhledávat říkanky, jak, jak, jakoby, tak to už by bylo pro mě až v obrovský extrém, ale pár jsem jich jakoby, našel, pár jsem jich jakoby, sepsal, já, asi pět nebo šest jsem jich dal na internet, ale to už je jako, hodně, hodně přitažený pro mě, pro mě, jo, přitažený za vlasy ten, jakoby, co se týče zvládání celého toho obrovského množství jakoby, práce okolo toho všeho. Takže říkanky si nechávám na jindy, třeba v důchodu, až se dostanu do důchodovýho období, tak si tam budu sedět a budu si snažit jakoby dát zase dohromady i pro, pro maminky s dětmi a nějaký říkanky. A to byla prostě ta nejjednodušší cesta, jak tomu malému dítěti vysvětlit povahu slova. Jo? Protože říkanka rozvíjela to slovo. Jo, to bylo jejím cílem. Jo, když jste řekli kopretina, tak k tomu bylo přesně, co to slovo znamená. To byla ta říkanka, vysvětlovala ty slabiky, ty písmena v tom slově. Jo, byla složená samozřejmě, aby to bylo jakoby zapamatovatelný, aby to přineslo jakoby tomu dítěti potěšení z toho, že se tu říkanku učí. Jo, že, že že je to hezký, že je to líbivý. Jo, děti to mají rádi, když je to baví. Ne, že když ho do něčeho nutíme, ale když ho to jakoby drží díky tomu, že, že v tom nachází jakoby pobavení, jo, hru. Takže jakmile se vám podaří vložit do té výuky tu hru pro to dítě, tak samozřejmě máte vyhráno, protože ono, ne že ho budete nutit k tomu učení, ale ono vás tím učením bude otravovat. Jo, Bude neustále za váma běhat a na něco se ptá, což je jako asi ten nejideálnější stav, bohužel. Víte, jak to vypadá, že v dnešní školství je v podstatě donucovací systém, protože to ni, nemůže nikoho bavit, tenhle ten princip. To je prostě jako skutečně jako, trestnice, jako trestnice nebo něco podobného, kam se odvádějí trestanci. Jako, jo. jako dítě se nemůže učit tímhle způsobem v žádném případě. Prostě nemůžete vzít, já nevím, v desí, desíti letý dítě který skutečně jako je nadúpaný energií, jako to si nikdo nedovede představit, ten výkon, ten obrovský výkon v těch malých tělíčkách, jako jo. A vy ho donutíte 8 hodin sedět na prdeli, no to je neskutečná záležitost, nepředstavitelná. A pak se divíme, že ty děti nemají fyzičku, no samozřejmě, když oni by měli ne, že sedět, ale běhat, celý den by měli běhat a měli by základ, fyzický základ na celý život. Ale my místo toho, aby jsme je nechali běhat, tak z nich uděláme chcípáky sedící v lavici. 8 hodin. A pak mají 10 nebo 20 minut přestávku, aby se hýbali chvilku po chodbě, kde na ní má vládne dozor a říkají na ně, aby, aby, neběhali. A podobné věci. To je prostě šílenství. To nevím, jako já tuhle civilizaci fakt nechápu a ani, už ji nechci chápat, už ji nechci rozumět. Jo? jako pro mě jsou to jak, jak se dostávám do těch věd, jak se vracím zpátky v tom čase, tak jsou to pro mě prostě nesrozumitelné věci, nepochopitelné a, ne, a, už nějak fakt se odmítám jakoby zabývat tím, proč to ti lidé dělají. Jo, protože to je vztah rodič-dítě, že Jak to, že rodiče řeknou a dost, tohle přece nemůže pokračovat. Teď se podívejte, co vychováváme za, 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 mla, jakoby za, jakoby za mladí lidi. Jako, jo, tak, jako, Oni samozřejmě rozumí počítačům, rozumí kde, mu, kde čemu, ale když byste je nechali o samotě a řekli jim, hele, tady máš nějaký pozemek a tady máš něco a postarají se sám o sebe, tak do týdne zemřou. Jo. A když jim řekneš, ale ty přece potřebuješ mít odpovědnost za svůj život, ty musíš být, e, vědět, co od života očekáváš, musíš přesně vědět, co chceš, musíš mít nějaký záměr, nějaký cíl, něco, čeho chceš jakoby dosáhnout, tak na vás budou koukat jako, jako, na idiota. Jako na, přece já potřebuji jenom mobil a počítač, to je všechno. Jo. A pak ten vlastně, protože on je to v nás jakoby přirozený princip, si zvolit ten záměr, tak aniž by si to uvědomovali, tak si ten záměr vloží do těch sociálních sítí. Jo? protože to naše bytí nemůže bez něj fungovat. Není možný, aby jsme existovali bez toho záměru. A oni si ho vloží do těch sociálních sítí, do té komunikace s těma ostatními. Teď se najednou snaží vynikat a najednou tam prostě se vyskytne nějaký troll, který mu napíše, že seš hnusnej, seš idiot a to dítě jde a spáchá sebevraždu protože jeho životní záměr právě skrachoval. Smysl života, který to dítě si vložilo do toho internetu, najednou jednu a nikdo to nevidí. Každý mu je to naprosto jedno. No jo, no, to jsou prostě, jo, to, to, to je ten život, ten moderní život a, a s tím se nedá nic dělat. Jo, ale pak vyhyně lidstvo. Takže, jestliže se s tím nedá nic dělat, tak si uvědomte, že se to bude jenom zhoršovat. A že tady budeme mít bandu psychopatů, který budou normálně vyšinutý, duševně vyšinutý lidi, protože samozřejmě to bude gradovat, to bude, vždycky to má jakoby vzestupnou trajektorii tyhle ty záležitosti, takže tady bude prostě banda psychopatů. A vy tvrdíte, že s tím nejde nic dělat? No tak jo, tak jo. Já jsem zvědavý, jak jednoho dne tyhle ty páni kapitalisti a tyhle ty inteligenti budou řídit společnost, která bude napůl šílená. Na to jsem strašně zvědavý. Mně se líbí to, že vlastně se snažíme, jak furt říkáme, nechme pro naše děti dobrou planetu, ale už se nezamýšlíme na to, aby jsme zanechali dobré děti pro planetu. Uh, protože uh, ono jako celkově vždycky se uh, ta generace nad vždycky predikovala, že ta generace pod je hrozná, ale myslím si, že ty rozdíly, že ty mezigenerační rozdíly se neustále prostě zvětšují. Jasně, tady tobě stačí před volbama prohlásit, že když zvolí tady tu a tady tu stranu, tak zavřou obchodní řetězce tak obrovským způsobem vyděsíš lidi, že si nebudou mít kam jít koupit levný jídlo a levný zboží, že zvolí kohokoliv ty jim předhodíš. Ta míra toho strachu ty, ty, o tu existenci, o to přežití bude tak obrovská, že oni prostě poslechnou jaký, jakoukoliv hovadinu, jakýkoliv nesmysl. Můžeš si s nima hrát, jak tě to napadne. Jo. A jim je jedno, že jim někdo řekne, hele, vy půjdete do války. Jim je to jedno. Hlavně nám ne nezavřete Tesco. My bychom neměli kde nakupovat. Jo. A my si zvolíme teďka prostě někoho, kdo nás sice pošle do války, ale my tady budeme mít ty obchodáky. Oni nám je tady nechají. Takže my budeme patřit k té správné straně a budeme mít tady odevřený ty obchodáky a ještě nám nechají odevřený ty faktu fabriky jo, ty, ty montovny, tak i tam budeme moci pořád chodit, takže ono to bude takhle dobrý, jo. Jo, a oni mezi tím odsouhlasí, od že uh, jo, od 18 let je braná povinnost, což znamená, povolají vás a pošlou vás někam do jedné zaslíbené země, kde z vás udělají to, co děla, udělali z nich, což znamená uh, potravu pro kanony, jo. A budete hrdinové nebo lidi budou hrdinové budou jakoby oslavovaní že padli v boji proti uh, imaginárnímu nepříteli neexistujícímu nepříteli který ho si někdo sám vytvořil aby mohl rozpoutat válku no dobře tak uh. Myslím, že současná generace už napůl šílená je. Děsí mě to taky, Ery, a přitom si připadám bezmocná. Já jsem jenom chtěl říct, že já teď konce vlastně kamarádím s jednou rodinou, kde mají vlastně 17-letého syna. A já jsem vlastně od něj 14 let a já vlastně vůbec nechápu. Vůbec nechápu. Když jsem jakoby s tou partou, jak se baví, o čem se baví, co řeší, já to prostě nechápu. A jo. to je prostě 14 let rozdíl. Takže věřím, že ty lidi, co jsou fakt starší, kterým je 50, 60, 70, ty musí být opravdu s tým mládež hotový. Ale to zase nebudeme všechny jáze do stejného pytle, to jako určitě ne. Ne, Ale hele, bude to zajímavý. Já dokonce mám Jakoby si mi přidávají hodně mladí lidi, až mě to překvapuje. A je vidět, že jako, myslím si, že to je jakoby vliv rodičů, že když už je tam nějaký, jakoby trošku nějaký duchovno, a, a když, myslím si, že stačí bohatě, když ta rodina společně dobře funguje, jo. Tak už to je základ, že to dítě začne vnímat, že v, v tom okolí je něco špatně. A začne vyhledávat, in, samo si začne vyhledávat informace, jak se tomu, co se okolo děje, vyhnout. Jo? No a začne se vyhledávat logicky ty správní informace. Ale ne, ne, nesmí to být z rodiny, kdy prostě tomu dítěti je pět let a v tu chvíli dostává mobilní telefon, počítač, aby už se ta rodina nemusela starat. Tam si sedni v pokojíku, pust si hru, hraj si hru a my se jdeme dívat na televizi, dáme si pivko, nám tady bude dobře, jako jo. Tam ta rodina už skončila, už je nesmysl, jako jo. To už je celý postavený na hlavu, jo. Ale tam, kde normálně fungují ty děti s tou rodinou, jezdí se na výlety a fungují běžná rodina, tam to dítě i přes to všechno, co se děje, tak dostane takový nějaký inteligentní základ pro ten život, jo, že je schopný rozpoznat jakoby, ty varovné signály v tom okolí. A dokáže si říct, hele, tohle se mi nelíbí, tohle, co se děje špatně. Tady by prostě to takhle být nemělo. No a samozřejmě, když už mi to napadne, no, tak začne vyhledávat informace, jak by to tedy být mohlo. Jo? No a samozřejmě narazí na Magory, jako jsme my. No. Bohužel to je druhá stránka té mince. No. Určitě, jo, jo, já jsem tady se teďkon skryl. Já nemám myš, takže se omlouvám za případné technické problémy. Zdravím, když budu hovořit anglicky, nezničím si slovanský genofond? Ne, ne, budete mluvit anglicky. V dávných dobách platilo samozřejmě a bude platit vždycky, že ať se naučíte jakýkoliv jazyk, tak budete vždycky myslet ve svém rodném jazyce, což znamená, budete přemýšlet v tom jazyce, i když budete používat cizí slova, tak po, budete používat vzorce obsažené ve vašem rodném jazyce, tě, v tom jazyce, který vy jste se jakoby naučili mluvit. Aniž si to budete uvědomovat, ten váš mozek bude převádět všechna slova do těch vzorců, které vy jste naučeni používat. Jo? Což znamená, za, v pozadí, pozadí toho té angličtiny poběží vaše čeština. Protože ta je tam očištěná ve vzorcích, jakoby v principu samotném toho myšlení jo, když samozřejmě budete žít v Anglii 50, 60 let, tak je velká pravděpodobnost, že ten přepis, jakoby toho způsobu života a všeho, bude natálik rozsáhlý, že vám ta čeština začne zanikat, že začne vypadávat, ale to už vás celkem nemusí zajímat, Jo. přesto jako to, že se naučíte cizí jazyk, nemá vliv na princip toho vašeho myšlení, na způsob, jakým přemýšlíte, tam je očištěna vaše mateřština. Stejně tak, jako když angličan se naučí česky, tak stále bude používat jakoby, princip myšlení angličtiny, nebude používat český princip. Jo. Bude jakoby, skládat slova na základě naučenosti, ale ten princip, toho jazyka mu bude unikat. Já jsem o tom už mluvil, je to nádherně vidět u malých dětí. Jak rychle, jak bleskově, když je začnete učit mluvit, vy vlastně je neučíte myslet, vy je učíte mluvit. Jo? Myslet začnou sami. A vy je, je začnete učit mluvit a jak bleskově začnou ta slova skládat dohromady, jak v podstatě ve velmi krátké době, několika, několika měsíců, když začnou drmolit, jak rychle, rychle začnou jakoby chápat, skládat věty, skládat slova dohromady, to je neuvěřitelná rychlost. Jo? A vy vlastně nic z toho dítě neučíte, vy mu dáváte jenom jedno slovo za druhým, protože mu řeknete tohle je tohle, tohle je tohle, tohle je tohle a to dítě si to poskládá všechno najednou samo. Ty vzorce v tom jazyce jsou prostě obsažený, takže to je úplně nádherné, to je úžasné. Mm -hmm. Tak já vůbec nejsem, já jsem, já vůbec nejsem zvyklý na notebooku pracovat s tím touchpadem, takže vlastně je to pro mě teď trošku, ná, trošku náročnější, jak jsem se stěhoval. Není to tím, že už jsem starý. Ne, já mám teda jako sice noťasy, ale mám myši. Jako já bych se s tím touchpadem prostě nenaučil dělat ani náhodou. Ne, to, prostě... to je úplně peklo, ale já jak jsem se rychle stěhoval a měli jsme zpoždění, tak už jsem si nepřinesl myš, což byla chyba. Já potřebuju mít. Pravý, levý tlačítko, prostě na myši, já ho potřebuju, prostě já s ním pracuju, že jo, to, je, to nejde jakoby bez nějaký, nějaký placka, vole, že ti někdo dá tam jezdíš prstem. Vole. <laughs> no jako ono hlavně, když si potom jako posouváš třeba pornografii, tak to, to na tom touchpadu je to strašný. No jasně, má, máš tam rolovací kolečko, všechny tuhle věci na tom touchpadu je to strašný, vole, prostě nejde to. Jo, ty potřebuješ rolovat, no, ty nahatý holky musí, to musí... Aby, aby se smohl dívat to... na ty traktoristky. <laughs> to je obě, obě, obě století. Obě století, na to se taky <laughs> podívám. <laughs> Jak bylo to drncá, <laughs> <laughs> Tady je tady je čeština. Co Když tak někdo klidně napište, dáme vám podkaz. Čeština... Tady je informace, že čeština se vyvinula na konci prvního tisíciletí ze západního Jasně. nářečí praslovanštiny. Ano, přesně tak, jako Co jo, s tímto vyjádřením. Jo, no, přesně tak, jako. Přesně, přesně. Rovnou prostě praslovanština a rovnou. Eh, během asi týdne se naučili jakoby novodobou češtinu a už jeli. Jako oni byli, neskutečně rychlí to bylo, jo. Prostě z jednoho, jo, prostě psali pra, praslovanštinu a najednou prostě začali psát česky. Prostě frajeři ty byli, tyhle ty, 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 ty starý lidi. Rozumíte, oni před, zkuste si to představit, že oni žili někde, protože tady ještě nebyla civilizace tak žili ve vesnicích, v takových osadách, kde bydleli třeba, já nevím, 20 lidí. A další osada byla třeba 20 kilometrů daleko. Jo? A ta další byla třeba 50 kilometrů daleko. A oni, jak byli, prostě jak byli frajeři, tak oni se naučili mluvit tím jazykem ve všech těch vesnicích. Hned rovnou, jak při to přišlo, tak začali mluvit stejně. Jo? Takže oni se potom potkávali různě, Jo, třeba po pěti tisíci letech se setkali někde a oni si rozuměli. Normálně spolu mluvili jako úplně jak na běžícím pásu a řekli, hele, to se nám krásně vyvinul ten jazyk, byť? Jo. A teď přišli ty jazykovědci a oni to všechno vysvětlili těm lidem, sepsali brožury, řekli, víte, tohle se stalo. Ten, tady, se, tady je ten datum, kde přesně uh, se vyvinula z té uh, uh, Jo, Oni vlastně před těma já nevím, kolik to říkají, 100 000 lety se skočili ty opit z, těch stromů ty, ty a začali žít tím, tím farmářským způsobem. A hned jakoby vymysleli ten pluh, rovnou sekiru a ušeli jako jo. No a perfektně na tom bylo, že v tu chvíli už jakoby uměli mluvit jakoby tou praslovanštinou. Hned, jo. To byl ten první jazyk, protože jako ten asi ještě čeština pro ně byla jakoby složitá nebo nevím tak začali u té praslovanštiny. A pak se teda jakoby v jeden okamžik prostě jako najednou prostě zjistili, že ta praslovanština je vlastně špatná. Že oni vlastně nebudou mluvit tou praslovanštinou, protože oni mají lepší jazyk. Oni ho ještě v té době neznali, ale věděli, že ten lepší jazyk přijde. Jo? A tak začali říkat, hele, my se naučíme mluvit jiným jazykem. My uděláme vývojový evoluční skok. Jo? A změníme svůj jazyk na lepší jazyk. Jo? Což znamená, už se nebudeme učit tu praslovanštinu, my se teď budeme učit novočeštinu. Nebo novoslovanštinu, nebo e, srbochorvačtinu. Jo? Mm -hmm. no, prostě úžasné věci se děly v té naší minulosti. To si nikdo nedokáže představit. A dobrý je si přečíst odborní knihy k tomuhle tomu tématu. Ty vám to všechno vysvětlí. Mm -hmm. Jako já no, prostě je já nevím tak jestli třeba jestli třeba na těch stromech se mluvilo třeba s starolipštinou že to byla třeba lípa víš tak se tam bavili No oni a měli policesko. no Jo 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 Oni vlastně oni to měli samozřejmě je, oni mluvili jakoby tím listovým oni protože to je přece Adam a Eva měli ty lupeny ne přivázaný jako za, zakrytý to hambí měli Jo No, tak to šuštění, šustění, jako jo, a takovýhle to oni měli v krvi, jako jo. Když ž, ž, ženská zašustila, tak věděl, co už jakoby, přijde, že jo, co má dělat ten chlap, jako jo. To, no, tak, zvedl... tak, hlavně se potom vlastně rozšířilo vyjadřování, No, jasně, no, jako z, zvednul se lipový lístek a v tu chvíli věděl už, jako, že je připraveno, tak. Dobrá, a jak to... No, já, jako mluvit o tom tématu, ty to máš vlastně popsaný v mnoha, mnoha článcích. Jo, jako, ano, prostě musíte to brát tak, že ta, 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 ta historie je popsaná takže to má jako famózní logiku. Jo. Mm -hmm. jo to, to, jako, uh, kdykoliv studuju historický prameny, tak logika <laughs> to má naprosto famózní logiku, protože prostě, jo, berte to tak, že pět tisíc let někde tam v horách mluví nějaký bača, no, pořád jedním jazykem, furt stejně. Jako jo. A najednou už mu ten jazyk přestane stačit, jako jo. takže se pustí jako do, do studia a něčeho úplně nového, lepšího. Jo. Prostě si vymyslí nový slova. Jo, jako jo, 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 jo. Jako nás čeká určitě něco podobného, třeba já nevím, během teďka třeba 15 let zase změníme jazyk, jako začneme mluvit nějakou novo, jako jo. Prostě najednou si vzpomeneme, rozhodneme se a jdeme do toho. Všichni. Tak. Tak to prostě funguje. Tak, takhle to prostě funguje. Takhle to prostě funguje. Dobrá, děkujeme za vysvětlení. Uh, tak, mám otázku. Uh, Mám otázku. Jak si nechat poradit od vesmíru, čemu se v životě věnovat a co konkrétně rozvíjet? Děkuji. Poradit si od vesmíru. Jak si máte poradit od vesmíru? Myslíte, že vesmír vám bude radit? Já si to neumím představit. To je dost dobře. Dovedu si představit, že, uh, jestli, je to, je, jestli to, jestli nějakým způsobem půjde, tak uh, by vám mohl poradit stvořitel, jako jo, tož je ta nejvyšší inteligence asi z, země, ale ten vám taky neporadí úplně přesně. Začínáte vždycky začínáte u toho, že potřebujete v sobě, sami v sobě vytvořit oporu, pevný střed, Vy potřebujete najít něco sami v sobě, o co se můžete opřít. Najít sebejistotu. Tu nejhlubší vnitřní sebejistotu. Jo. Nespochybnitelnost. Sílu, obrovskou sílu sami v sobě. Přesvědčení, že jste nezlomná bytost. Že jste obdarováni božskými vlastnostmi. Že máte úplně něco, co si nelze představit, a že to vám dává možnost si poradit s jakoukoliv situací v životě. Ať se stane jakákoliv situace ve vašem životě, ať se stane dobrá nebo špatná situace, tak jste vždycky dostatečně silní na to, abyste tu situaci zvládli. Vždycky. A teprve když najdete tuhle, tuhle tu vlastní jistotu tak začnete chápat ty souvislosti, začnete vidět o něco dál, ono se vám ukáže další úroveň, ve které zjistíte, že ono vlastně nezáleží na tom, jestli ta situace dopadla dobře a nebo špatně, protože vždycky ten výsledek je jsem poučen. Rozumím něčemu zase o něco víc, pochopil jsem něco dalšího. Což znamená, situace, dopadla dobře, ano, vím, jak to mám udělat, aby to dopadlo dobře. Situace dopadla špatně, ano, vím, jak to nemám dělat, aby to znovu nedopadlo špatně. Což znamená, ten výsledek je vždycky pozitivní. Bez ohledu na to, jak ta situace dopadla. Jo, samozřejmě nemluvíme o vraždách a o podobných věcech. Jo. Dobře, mluvíme o běžném životě. Takže jestliže jsme mentálně v pořádku, dokážeme se z každé situace poučit. A nemusíme vyhledávat v situace, které dopadnou dobře. Může nám to být úplně ukradený, protože víme, že nám ta situace přináší poznání, že nám přinese rozvinutí našich schopností. A vždycky se poučíme, pokud chceme. Pokud žijeme v negaci a Žijeme v přesvědčení, ano, vesmír mi ublížil, stvořitel mi ublížil, lidstvo mi ublížilo, všichni mi ublížují a já jsem tady ta nešťastná oběť. Tak jste oběť, protože jste se do té role pasovali. Ztratili jste svou vnitřní sílu, ztratili jste jistotu v sobě samotným, ztratili jste tu oporu, ten vnitřní, ten sloup uvnitř. To je to, co kdysi dávno říkal ten Ježíš, zbořte tento chrám a ve třech dnech zbuduji nový, což znamená, já si vždycky se postavím na nohy a dělejte si, dělejte si, co chcete. Já jsem ta síla. Já jsem ten duch nezlomný. To je to, čím jste obdarováni. A jenom na vás záleží, jak s tím zacházíte, jak na to nahlížíte. Oni, Spousta lidí vás bude přesvědčovat o všech možných nesmyslech. Budou vám vykládat, jak se máte chovat. Budete chodit na výklady karet. Budete chodit k nějakým vědmám, aby vám řekli, co vás čeká v budoucnosti. A děláte to jenom proto, abyste se vyhli něčemu negativnímu. Protože začnete, že vás naučili, že když něco špatně dopadne, tak je to tragédie, je to konec světa. Jo. V mém životě dopadlo takových věcí špatně. Strašně špatně. Ale já v tom vidím to poučení, což znamená, dopadlo to dobře. Samozřejmě ne, nevidí to člověk celý život. Jo. Plácá se v tom, bojuje s tím, honí vodu, protože nechce, nechce jakoby podlehnout těm okolnostem, než začne rozumět, že vlastně každá, každá věc vás dokáže posílit. Naprosto každá. Ať to dopadlo dobře nebo špatně, vždycky můžete vidět posíleně, protože jste nabili dalšího úrovně poznání. A když se tohle naučíte v životě, tak přestanete tu budoucnost sledovat. Přestane vás zajímat, jestli jsou tam události, které dobře dopadnou. Bude vám to naprosto jedno. Budete se věnovat tomu životu svému, tomu přítomnému okamžiku, ve kterém právě teď žijete. Přestanete se o tu budoucnost úplně starat. Už vás nebudete jakoby vědět, co by vás v ní mohlo zajímat. Protože vy to nepotřebujete vědět, co je tam. Vám to k ničemu není. Jediný, co by vám to udělalo, že byste byli třeba nešťastní, že byste přestali žít a směřovali byste. Představte si, že byste ve 30 věděli, že v 50 vyhrajete ve sportce. Přestanete žít. Budete čekat, až v té sportce vyhrajete. Celý život promrháte tím čekáním, až přijde ta výhra a vy si budete moci zajet na dovolenou. Jo. To samé by se stalo, kdybyste věděli, že za týden zemřete, najednou přestanete žít, řeknete a to je to je špatně, to je úplně špatně, místo abyste si vychutnali každý okamžik života, tak řeknete to je špatně to je, a, a naprosto vás to odstřelí, budete na konci. Jo? Přestože díky tomu, že to nevíte, se to skutečně může stát, skutečně za týden můžete být v hrobě, ale nevíte to, proto jste šťastní, proto jste spokojení a proto si můžete žít v tom okamžiku přítomným šťastným životem. Ale pořád do toho štěuráme, pořád chceme vědět, co tam tam vzadu je napsáno. Ani, ani na okamžik nás nenapadne, Dítě, já to nechci vědět. Proč bych to měl sakra vědět? Já nepotřebuju vědět, že za týden zemřu. Jestli se to stane, tak se to stane, ale já to nechci vědět. Hey já to znám, já to znám. Já mám takovou jako věždbu přímo pro tebe, ale nechci ti to říkat, aby tě to nějak neovlivňovalo, ale jenom chci zmínit, že za, že za 14 dní budu mít nový monitor. <těk> ale ty já jsem normálně přijel kamarád, dneska je přijel kamarád na návštěvu, jako jo, a já jsem prostě říkal, hele, já, já mám s Ondrou vysílání, já prostě nemůžu jít na tu pařbu vaší, co teď už probíhá, teď už tam pařba, jako jo, chlastaj pivo, žerou normálně chlebičky, e, dorty mají, a jo, po, jahodový poháry se šlehačkou, e, já to nechci všechno vyjmenovávat, všechny tyhle ty dobroty tam mají a já tady sedím u počítače, jako mm -hmm. troto a ty mi tady budeš něco vykládat, ty než ty vole. U, uvidíme, uvidíme. No, uh, jedna věc, kterou teď konc uh, Ava hodně řeší, nebo Ava teď se, ho, teď se hodně ponořila do studování historie a celkově těch různých záhad v uh, co podle tebe způsobila uh, potopa, o který jsou? vlastně nezvratný důkazy, že byla. No tak ta potopa byla, jako to je nespochybnitelný, jo, ale když pojedete podle těch, jakoby, tak jako ta, některý samozřejmě se shodují, jinak tu potopu datují mezi, jo, v rozmezí třeba, já nevím, dvou, pěti tisíc let, jako jo, někde tam asi se ta podoba, potopa odehrála, jako jo, a ještě to není úplně jistý, jestli tam potopa skutečně byla nebo nebyla. jako. Jo. Když to vezmeme bi z biblického hlediska, když vezmeme potopu světa, tak tu nejsme. Protože potopu světa přežil pouze Noé. To je podle Bible. Jo? Jo? Prostě je no tak tam... Jako tak jako měl tak... tam sebou dost zvířat na no ty hodě. No mě, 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 měl ty zvířata sebou jako... Největší problém byl se Žíhalama, protože pořád chtěli provrtávat tu jako to dno lodi, jako jo, ty sedyně zasraný. Sloni byli celkem v klidu, žirafy taky, ale žížaly prostě vrtali furt dole. Mohli oni jak tam byli strašně dlouhou dobu, tak to bylo dost nebezpečný prostě. proto je teď používáme jako návnadu na ryby. na ryby, no přesně z té doby. jako, oni je potom jak plavali ty lodě, tak oni je trusili, která a ty ryby si zvykly na ty žížaly, že to je jasný. A Takže pak, když ne, ne... tam nebyli, tak vylezli z moře a začali hledat a z toho se vyvinul životník. Dneska, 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 prostě do ryby požížela. To je pro vodné, vodno, jo, že to víme, ne? To je prostě dokumentovaný v no. nějakých A, a teda nějaký reálnější výklad než Bible? No, potom jsou tady ty hopy a všechny tyhle ty různý proroctví a tyhle ty záležitosti, ano, uh, jo, tam jakoby je potřeba si uvědomit, že se to předávalo, je to ústní podání, jo, což znamená v době, kdy hvězdy se otáčely v opačným směrem a podobně, oni to mají tohle datování, jako jo, takže tam je těžký říct, jo, to bylo před čtyřmi tisíce lety, jako jo, protože jako tam se přestěhovali na opačnou stranu kopce a, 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 ono se to trošku změnilo, tak jako oni nevěděli, jako úplně přesně podle čeho to mají spočítat, jo, kolik tisíc let uteklo, jo. Takže ono je to jakoby trošku složitý s tím dotováním té potopy. A navíc, jak říkám, přežili jenom Noé a teď vyřešit jako po té potopě, on vlastně už tam je průser, že on teda jakoby když poprvé přistál, tak už tam pobíhali nějaký divoši tak jakoby, kde se tam sebrali, to už nikdo nevysvětlil nikdy. Jo. No, přežil to jeho žena a tři že... No, to je pravda, ale jako potom už jakoby rovnou bojovali s těma, s těma divochama, který jako by s těma křovákama, který se tam někde jakoby potloukali. No, tak někde. ty, ty asi uměli plavat, no. <laughs> Jako by oni plavali za tím nohem a žrali i tak, taky ty žíhaly. Vypadávali tím, z té lodi, Takže že jako oni, Pak, když se konečně objevila souš, že jo, jo, ten, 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 ten ta, ararat, vole, tak jako, oni tam jako, už byli, už byli vytrénovaní, že oni tam vlastně doplavali před ním, ne? to je jasný. My bychom měli natočit nějaký film, No, do, dobrá, takže dobrý, takže to bychom měli. Pojď hmm. pojď jako historie je vlastně úžasná věda, jako je to úžasná nauka. Mně se líbí historie, já ji mám rád. Um. O, o, o se mi hrozně líbí ty přesné data, ne? Jak oni to mají spočítané přesně, ne? To je jo, jako naprosto, na, Datování vzniku pyramid, jako... No, to je jedno. To je jedno. Mně jako, to, ja, to, je, to je fakt jedno, Ta, Tam prostě po x tisíc let tam prostě lezly, vole, ty alebo, jo, a brali si z těch pyramid stavební materiál, jako jo. Samozřejmě u toho používali nějaký, nějaký mat, matroš, jako jo. Jestli víte, jak se datuje stáří, tak vy ho nemůžete určit podle šutrů. To nejde. Jo, vy musíte najít... No, protože organickou... šutry vznikly, že... No, no, přesně. Ty šutry vznikly se vznikem planety, jo? takže vy vlastně datování stavby nemůžete řídit tím, že budete zjišťovat, jak je starý ten šutr, protože ten je strašně starý, jo. Takže vy potřebujete najít nějaký organický zbytky, jako jo. A teď si vemte, že tam lezly ty beduíni a, do... a, tahali tam, jakoby z té pyramidy tam tahali, Jo, ty, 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 na ty stavby, co tam potom stavěli už, jakoby, že jo, potom ty baráky a to, tak tahali ty panely a nějaký nástroje pro to používali, jo, takže tam někde zůstal zakopaný krumpáč nebo něco podobného a oni podle toho krumpáče určili, že ty pyramidy jsou starý třeba, já nevím, řeknu pět nebo čtyři tisíce let, to je jedno, jo. Přitom to tam zapomněl ten kopáč. Tomu to tam vypadlo z ruky, jo, tam tam schnilo a oni podle toho určili stáří pyramidy. Tak jo, tak jo, tak když teda máme takhle přesný by datování těchto těch věcí, eroze na Sfinze je nezajímá, protože to jako se nehodí do krámu, protože tam byla přece v té době poušť. No tak jo, tak prostě na základě prostě toho, že tam prostě nějaký šašek zapomněl lopatu, tak jako určíme stáří pyramidy dobře, jako já to beru, ale já souhlasím, jako jo, podle mě je to tak dokonale přesný datování, že tomu okamžitě začínám věřit. Vůbec nespochybnuju. To je to sami jako určili stáří Stonehenge, že jo? Jo, podle čeho jste to idioti, jako by, podle čeho jste to poznali, jako podle těch šutů, jako jo, že tam prostě Já, je, tím, že tam možná našli mrtvolu žížali. <laughs> jo, jo, že tam našli mumifikovaný žížali, ale když to tam postavili ty šutry, ale takže tam vytlačili vzduch a oni tam zůstali někde vysušený. Jako, fakt bych chtěl vědět přesně podle čeho to datovali. To, to prostě, jo, podle těch šutů to nebylo. Um, tak, tady bude uh, téma přímo, uh, přímo pro nás. Uh, um, Krásný večer, můžete prosím vysvětlit, jakým způsobem mechanismem škodí alkohol v duchovním vývoji, co konkrétně způsobuje, nemyslím alkoholismus, ale nějaké nárazovky nebo osvěžení při práci venku? No jo, no, už jste někdy zkoušeli, přemýšleli, když jste už A nebo spíš jako, zku, už jste někdy zjišťovali, co vymyslíte, když jste ho hodali? Jako, já jsem byl pár krávů, já vím, co se dá vymyslet. Jako to jsou strašné věci. Hele, jako, jo. Já z mýho pohledu jako alkohol vede do pekla, jako, jo, ale to si každý může jakoby, přebrat, jak chce. Protože někdo řekne, hele, v pe pekle je teplo, že jo? jo? Jako, víš to, ne? Když, čím jdeš vejš, tak je tam větší zima, což znamená v nebi jako se jako kráva. Jo? Takže jako z logiky věci. Já, protože, já jsem teplomil tak já půjdu dolů. Já chci do, do pekla, jako já se chci ohrát. Jako já nechci mrznout někde, ale někde a tak, na nebesích. Jako. Ale já doufám, že tam nahoře svatý Petr zastropoval ceny energii, že tam můžou vytápět. Takže takhle používají normálně jako tuhý paliva, že jo. Nahoře má jenom soláry a tam jsou v prde. No dobrý, tak konec randy, aby zase lidi nepindali. No, tak, jo, dneska, jsem, jestli, dneska to asi nebude fungovat. Hele, krásný večer. Můžete prosím vysvětlit, jakým způsobem mechanizma škodí alkohol v duchovním ja, Samozřejmě, že škodí. Záleží na tom množství. Jestliže to máte jakoby, jako jako jak, občas to je dobrý, jako jo, jdete na pařbu, nebo já nevím, jestli se někdo neumí bavit nebo nebaví ho se bavit, jestli někdo třeba, třeba chlap nemá rád ženský nebo narád ne, ne, se napije, protože oni jsou potom hysterický, strašně zábavní jsou ženský, se už jenom, jo, obzvlášť, když to potom jako prudí, ne, tak to, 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 to je řečba. A takže, když máte zábavu, když se chcete pobavit, jako tak, jak to uděláte, a sednete si tam a budete hrát karty, jako, nebo, já nevím co, od nepaměti, od nepaměti je alkohol taková, jakoby, taková kultu, jak, já, by, já, to neumím říct prostě, jo? že smazává jakoby takový ty intelektuální rozdíly mezi lidma. Prostě když se napijete, tak se všichni do, dokážou bavit, protože ta naše jakoby mentální úroveň spadne u všech tak nízko, jo? už nic nevymyslí, ani kdybyste byli génius, už nic nevymyslíte, je konec, takže už se dokážete všichni bavit na stejné úrovni, prostě jste všichni křovácí, Jo? Čím více ožerete, tím jako je to srovnanější, jo? jste v, jedne, v lepší linii. Když se u toho dokážete bavit, tak je to pak úplně dokonalý. Jo? Ale samozřejmě ten alkohol nemá nic společného s duchovním vývojem. Nedá, nemůžete říct alkohol jako duchovní vývoj a já, a já nevím, co všechno. Nicméně, jestliže jste v rámci nějakého duchovního vývoje, procházíte nějakým duchovním vývojem, a už jste na nějaký úrovni a vožerete se, tak jakoby z krátkodobého hlediska dostanete obrovskou kocovinu. Jo? Takže třeba dva dny vám bude blbě. Ale srovná se to a jste zpátky. Do, jste zpátky tam, kde jste byli a můžete zase pokračovat dál. Jo, Takže ono to nemá jakoby škodlivý vliv. Nějaký jako zásadní. Když nejste alkoholik samozřejmě. Pokud jste alkoholik, tak je to tím, že jste permanentně vypnutý, tak nemůžete mít duchovní vývoj žádný, protože jste permanentně vypnutý, jste permanentně ožralý. Krom toho teda, že si zhuntujete tělo, tak samozřejmě pak žádný duchovnou už jako dál nevede. Není, není. Jo? Prostě scháníte sklenku v alkoholu a víc vás nezajímá. Jo? Takže ona je otázka, jak to spojí dohromady, jestli alkohol jo nebo ne. Alkohol nemá s duchovnem nic společného. Je to jakoby společenská záležitost. Dobře, zajdete si někam posedět s přáteli, berte to tak, že můžete žít nějakou, nějakým duchovním životem, ale priorita by měl být společenský život, normální život, běžný život, žít obyčejný život, proto jsme sem přišli. Nepřišli jsme jako hledat duchovní mety, ty tady nejsou. Ty najdeme kde si tam nahoře. Až se tam zase vrátíme, jak budeme moci, jak jsme duchovně úžasní, jo, si zpřádat myšlenky. Ale aby jsme tady něčeho dosáhli, aby jsme se někam posunuli, tak musíme se naučit žít ten obyčejný život. Prostě největší úspěch bude, až se lidi začnou mít rádi. To bude prostě taková sláva na nebesích, že tam bude pařba, jakoby počítám tak půl roku, že se tam budou prostě motat všichni ožraví. Strašným způsobem. Bez ohledu na to, jestli je to duchovní nebo ne. Jo. Ale když to máte postavený na tom, že, že tady jste prostě kvůli duchovnu a že vy, vy musíte být jakoby ultraduchovní a megaduchovní a, a čistí a já nevím jaký, tak jako budete mít problém vůbec, vůbec nějakého poznání dosáhnout. Jo. Protože to poznání to je ten život. Ta dynamika toho života. Jo. Ne, že někde sedím a čtyři hodiny medituju. Tím se toho jako příliš jakoby nenaučíte. Ale tím, že žijete normální běžný život, že se naučíte vnímat lidi, že se naučíte vnímat situace, že se naučíte všechny tyhle ty záležitosti, tak najednou objevíte obrovskou knihu, obrovskou učebnici, ve které prostě můžete číst. A vy budete si říkat, ale vždyť ten svět je fascinující. Ten je úžasný, když vidíte, že nenajdete dva stejné lidi. Budete se bavit s tímhle, budete se bavit s jiným člověkem a zjistíte, že každý má svůj vlastní pohled na vesmír, ve kterém žije. A, a vy mu nemusíte nutně vnucovat, že se musí dívat vašima očima, že vy jste ten borec, který zná pravdu. Vy jenom si sednete a budete tomu člověku naslouchat. A budete fascinovaný tím, jaký vesmír si stvořil, jaký vesmír objevil sám v sobě. No neuvěřitelné záležitosti. A nemusíte mu nic říkat, nemusíte ho do ničeho nutit. Nemusíte ho tlačit do nějakého duchovna a říkat, ty nejsi dostatečně duchovní. Klidně si vykládej, o čem chceš. To je úplně jedno. Protože v těch slovech už ta duchovnost je sama o sobě já poslouchám, jak skládáš slova, já sleduju tvoje věty a tam máš vloženou veškerou svoji duchovnost. Je jedno, o čem mluvíš. Jo? A tohle to, jsou ty poznatky, které sbíráme na té cestě naší. Jo? A my někoho potkáme a on nesloží ty slova, jak my si to představujeme. Jo? my bychom chtěli, aby si ty slova seřadil takhle, protože takhle nám se to líbí, když jsou seřazeny. On je složí ty slova jinak. Jo? Daj, daj, jo, do jiné řady je služí, jinak je řadí. A, a my, my jsme z toho nešťastní, my jsme zoufalí, protože on je neřadí tak, jak my bychom si to přáli. Jo, on říká jiný věc, Ježíš, ono to vyzní úplně jinak. On vlastně říká to samý, co my, akorát jinak. A my, my jsme z toho nešťastní, protože ty slova musí následovat tím správným způsobem, aby jsme to my mohli jakoby přijmout, když to člověk říká. Jo? A, a v tomhle světě my potom žijeme. A jsme přesvědčeni, že jsme moudří, že jsme jakoby chytří, že jsme inteligentní, ale v tom, že pochopíme, že každý člověk má svůj vlastní vnitřní vesmír a že ty jsou sobě nepodobní. Ani si nemůžou být podobní. Jsou si světelní roky vzdálený a v tom je ta jedinečnost. My jsme jak poutníci, kteří se na těch cestách setkávají. A když se potkáme, tak bychom si měli popovídat spolu a říct si, ty naše vesmíry jsou nádherné. Ale to my nedokážeme. My potřebujeme, aby jsme tahli, aby jsme šli v šiku. Aby jsme tam v té lajně stáli všichni a jo, na ten chleba, když už teda stojíme, tak všichni se tady postavíme do té řady a budeme tady stát. A to bude v pořádku, to bude strašně dobrý, to bude hezký. A všichni budeme říkat sláva chlebu. Jo? a teď budeme teda všichni šťastní. Jo? Hlavně nikdo nesmí říct sláva rohlíku. To je tragédie, to je neštěstí. Jo? Nemůžeš oslavovat rohlík, my oslavujeme chleba. A takhle to a jo. je v tom duchovnu, jako, jo, ve kterém my žijeme. A, my, a to je blázinec. To nemá s duchovnem absolutně nic. Ne, prostě začněte přemýšlet o těch věcech, začněte se učit. Učit, kdo jsem, ne kdo jsou ty ostatní, ale kdo jsem já. Opravdu potřebuju ty lidi přesvědčovat o svý vlastní pravdě. K čemu mi pomůže, že je přesvědčím, že já mám pravdu? Což znamená, já je přesvědčuju, protože o tom já sám přesvědčený nejsem, jinak bych se nepokoušel někoho přesvědčit. Já chci potvrzení od těch lidí, že mám pravdu. A proto kdykoliv oni říkají něco jiného, tak jdu a hádám se s nima. Ty nemáš pravdu, ale když vy znáte, tak vám to bude jedno. Vás to nebude trápit. Řeknete si ano, ten člověk má seřazený ty slova tak, aby jim rozuměl. Aby v tu chvíli chápal, co říká. O víc tady nejde. A za čas dojde do bodu, kdy ty slovíčka zase přeskládá do úplně jiné podoby. A bude říkat zase jiné věci. A i tam to bude správně. Protože zase to bude odpovídat tomu, kam on došel, jak daleko se v tom dostal. Já mu nemusím nic vykládat. Já můžu jenom naslouchat. A říkat: Ano, to je úžasné. Máš to krásně. A až to krásně udělané. Jenže to nedokážeme. My musíme bojovat za pravdu, za lásku. Dokonce musíme bojovat za lásku. To je úžasná věc, bojovat za lásku. A za všechny tyhle ty věci musíme bojovat. Musíme nastolit mír na celé planetě. Jo? To už tady bylo, kdysi dávno, před mnoha tisíci let a dopadlo to špatně. Protože lidi přišli o svobodu byli zavřený ve zlatý kleci a nelíbilo se jim to. Možná tam nebyl ten chlast, aby si mohli jít, sednout a ožrat se. Já nevím. Něco tam bylo určitě špatně, protože jinak by to neskončilo, jinak by to nezaniklo. Tak. Mm -hmm. Já. Já vnímám, že máš silně dishar jo. disharmonii pátou čakru. Já plíce mám těž, těžce poddimenzovaný nikotin, <laughs> tak musím zvednout hladinu. Takže tak se na chvilku běža, odpojím. Pak jo. si zapni mikrofon, ať vím, že jsi zpátky. Jo, jo, jo. Tak a já mám pro vás, diváci, dobrou zprávu, protože jsme už vyhodili náš jarní festival v Poděbradech otevři své srdce, kde bude Helena Heclová, Ivo Weber, Jaroslav Drábek, Lenka Lipenská, Světlana Čiberová, Ada Ineman a spoustu dalších lidí a stánků a všechno možný. Odkaz máte tady v komentářích, můžete zakupovat na SMS ticket Jarní festival Příznaky transformace Otevři své srdce a je k tomu tady informace, kterou jsem měl sdělit a to si to tady najdu. Kdo si koupí lístek do konce února, tak ho bude mít jen za 399 korun. Takže bude to celodenní program, bude to v Poděbradech v kongresovém centru na Lázeňské kolonádě, byli jsme se tam podívat, je to úžasný, jsou tam obrovské sály, bude tam prostě stánky, budou tam různé workshopy, budou tam přednášející lidi, kapacita je samozřejmě omezená, ale bude to mnohem větší a mnohem, když to tak řeknu, jakoby kvalitnější než třeba festival, který jste znali v Kolovratech, takže kdo byste chtěli, tak určitě se můžete si zakoupit vstupenky a budeme se na vás těšit v Dubnu. Všechny ten park bude kvést, kdo byl v Poděbradech na kolonádě, tam je to prostě úžasný, my jsme tam úplně naprosto úplně nadšený, vůbec nikam se nám nechce, jsme si říkali, že bychom se třeba zase stěhovali, tak vůbec se nám nikam nechce, je to tam úplně úžasný, takže kdo byste chtěl, můžete si klidně zakoupit lístky. No a potom taky budeme rádi, když se připojíte do naší členské sekce, kde jak už jsem tady zmiňoval, každý týden vychází audiočlánek Vlák na stvoření, který načítám o védách a o slabikáři. Začínáme pěkně od začátku, od prvního dílu už bylo zveřejněno myslím, že jedenáct dílů nebo 10 dílů, takže jsou to vlastně články, které Míra píše na web, které samozřejmě jsou s velkým spožděním, takže kdo by chtěl, můžete samozřejmě se podívat na jeho vlák na stvoření, ale kdo byste chtěl, tak ta členská sekce má obrovské množství videí navíc, který vlastně jsou nepřístupný pro pro veřejnost. Je tam vlastně symbolická částka 125 korun, kterou vlastně měsíčně platíte. Teď tam zrovna video pro členy. rok 2023, rok vodního králíka. Teď vyšlo Hanna Lapačo, Slunce ve vodnáři, Archanděl Metatron, Archanděl Jofiel, Novoluní ve vodnáři, které teď bylo desátý díl Vedy, Jaromír Šmit, pak také články o komety, létavice, Ava tady má glosy a vybrožové nebezpečné věžby, nespravedlivá spravedlnost a dáváme tam samozřejmě i některá videa s předstihem, takže kdo byste chtěl, určitě nebudete podle mě litovat, protože opravdu si na té členské sekci dáváme záležet aby se tam měli neustále nějaká nová videa a určitě se na to budeme soustředit. Takže samozřejmě pořád budeme vysílat pro, pro veřejnou sekci, ale kdo by chtěl se trošku do té hloubky a chtěl by nás zároveň i podpořit a získat ještě obsah navíc, tak samozřejmě ta členská sekce je úplně uh, úplně ideální. Já mě to velmi baví, velmi mě to naplňuje. Zrovna teď dělám audio článek o uh, cestování v čase. Takže to taky bude určitě hodně zajímavé. Takže tak, no. Takže už jsem tady slyšel funění. Jo. Takže už se nefu, nefu, Já nefuním, jo, jo, nefuním. Ale už jsem zpět. Tam byla nějaká otázka a já jsem ji přejezdil. Já je, tady mám všechny označené otázky. Na jaký téma to bylo přibližně? Je, počkej, na začátku jsem říkal, že se někdo ptal, jaký je rozdíl mezi něčím. Uh, Vla. Vlastnictví. Jo, vlastnictví a majetek. Majetek a vlastnictví. No tak to samé o sobě, že jo. E, majetek je to, co máš ty. Jo? Jsi majetný. Jo? To jeho tam říká jímat, brát, hrabat. Na hrabaci. A vlastnictví je to, co je společné. Proto ten základ slova je vlast. Tam to tam slyšíte, že jo? Takže vlast máme všichni společnou. A vlastnictví je to společné vlastnictví v rámci té vlasti. Jo? Takže to je ten rozdíl. Vlastnictví je uh, b, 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 to, co si společného, jo, jste rodina, takže máte společné vlastnictví. Když to majetek, uh, jakoby pomyslně je tvoje, to je to, co máš ty, máš mobil, to je tvůj majetek. Jo, nebo něco podobného, protože to máš jenom ty, nikomu to nepatří, jinému jo, máš počítač, jo, anebo máš dům, bydlíš mě, je to tvůj dům a tak dále, tak to, to je, princip majetku, jako by ze slavikáře. podle slabikáře, když to vlastnictví je prostě to, co máš nějakým společného, proto, proto, je tam ta vlast, jakoby, protože to vlast má širší, je širší pojem, je to prostě to, co sdílíme, společné sdílení, jo. No, takže to je ta odpověď na tu, tu otázku. Doufám, že pán bude spokojený. Dobrá. Další otázka. Ještě k tomu tématu, co jsme měli na začátku. Vnímám tenhle systém jako naprosto šílený. Je možnost nebo nějaká naděje, že by se tenhle svět, ve kterém se nacházíme, rozdělil na dva světy? Já nevím, jestli se rozdělí na dva světy. Helejte. Vždycky každá věc, každá věc má svoji nějakou přirozenou evoluci. A my bohužel žijeme příliš krátkou dobu na to, aby jsme tu evoluci dokázali sledovat, aby jsme ji dokázali spatřit, a aby jsme věděli, kam ta cesta vede přesně, abychom dokázali domyslet. Jo. Já, já si třeba teďka na vláknech tvoření popisuju tu historii, což znamená, ne, no, na historii, ne, ale jakoby z duchovního hlediska, co se odehrávalo v dějinách. A tam se dostáváme právě na to téma toho uctívání. A to uctívání v těch původních úplně prastarých verách bylo zakázáno, zapovězeno, jakékoliv uctívání, což znamená žádný jakoby, bůh a nic podobného. Tam bylo prostě skutečně, nebudeš uctívat absolutně nic. Jo? Protože jakákoliv úcta tě připravuje o svobodnou, o, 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 vůli, ne jenom svobodnou, ale o jakoukoliv vůli. Jo? A ty e, musíš mít vůli aby si se mohl rozhodovat, aby si mohl rozhodovat o svém vlastním životě. A s vůlí přichází zodpovědnost. Takže potřebuješ vůli a zodpovědnost, tyhle dvě základní složky. A o ty se nesmíš nikdy a nikým nechat připravit. Jestliže začneš věřit v Boha, jestliže začneš věřit v cokoliv, začneš uctívat, tak odezdáváš jak svou vůli, tak svoji svobodu. A to nesmíš udělat nikdy, za žádných okolností. Takže to byl ten začátek. Bible převzala celé, tohle to učení. A pouze nahradila, nebudeš mít boh jiného boha než hospodina. Jo? Jenom tu větu, tu první větu prostě přepsala tímhle tím nesmyslem a tím vlastně jakoby zahájila celé to náboženství. Nicméně, když byste se zabývali otázkou, z čeho se křesťanství zrodilo, tak dojdete k odpovědi z pohanství. Předcházelo mu pohanství. Teď se můžeme položit otázku, bylo do pohanství tedy dobré, nebo bylo špatné. Prostě bylo tu pohanství. Jo? A z něj se zrodilo křesťanství, náboženství a přineslo jednu z největších zkáz v dějinách lidstva. A my teď máme kapitalismus. A i z toho kapitalismu se co si zrodí. Bude to mít stejnou evoluci, jako mělo kdysi pohanství. A možná to se šrotuje kapitalismus samotný, protože jak víme, tak křesťanství se šrotovalo pohanství, zničilo, rozmetalo. A je možné, že to, co přichází, rozdrtí tu současnou společnost na prach. Pardon. Tak jako to udělalo kdysi jak po, křesťanství pohanství. A my nevíme, co tam je přesně, jo? Křesťané byli přesvědčeni, že povýšili pohanství na, nejvyšší možný, na, na tu nejvyšší možnou metu, protože vlastně oni odbourali jakoby, tu vševíru v síli přírody a nahradili jediným myslitelným bohem. Jo. Což ne, ne, není nutný považovat za špatný. To je to, co jsem říkal na začátku. Bylo napsáno ve vědách. nebudeš uctívat absolutně vůbec nic. A co se stalo, jaký byl výsledek pohanství, teda křesťanství, ateismus. Což znamená, lidi jakoby pomyslně eh, pozbyli absolutně víry, pomyslně ztratili víru. A ten ateismus odevřel prostor tomu člověku, aby opětovně nalezl víru v sebe sama. Takže teď máme tu příležitost začít věřit zase sami sobě. Odhodit všechny berličky, všechny pomocníky, kteří jako se měli starat o naše blaho a začít přemýšlet, jestli se o to blaho nejsem schopen přičinit sám. Jestli proto nemůžu v tom našem životě něco udělat. Jestli k tomu potřebuju nějakého šaška nahoře na obláčku. Jestli k tomu potřebuju nějaký svatý. Jestli k tomu potřebuju systém, jakoby pomyslně ty a, a obchodní řetězce a tak dále. Jestli to skutečně k tomu jakoby potřebuju. Když ne, tak to může klidně zaniknout. Já si myslím, že to nepotřebujeme. Já si myslím, že ta víra v sebe je to nejvíc, co můžeme udělat, co si musíme dát. Protože když budete hledat stvořitele, tak zjistíte, že je ve vás. Protože vy jste produkt jeho stvoření. On to stvoření vložil do vás. A vy jste jeho nositelem. A on se na vás dívá, co s tím darem, který vám dal, uděláte. On vám neříká, čím se máte stát. On vám neříká, jak se máte chovat. On jenom čeká, co udáváte s tím obrovským darem, který jste od něj dostali. Netrestá vás, neubližuje vám, dává vám absolutní svobodu. Někdo ji využije k tomu, že se stane vrahem. Někdo jiný rozpoutá válku. Někdo se stane duchovním. Někdo se stane zase já nevím čím. A někdo doktorem, učitelem. Je to na tom člověku samotným. Ale my prostě... Pořád, pořád potřebujeme předurčenost. Vědět, že Ježíš, náš život musí být předurčený, jinak mě by se přece nemohli dít takhle špatné věci. Jo, je tam volba. Učinil si volbu, ze který nemůžeš vystoupit, protože jsi tam nahoře věděl, že v tom životě chceš něčeho dosáhnout. Což znamená, nemůžeš se jít z cesty, kterou ty sám si si vybral. Jo, Napřed si to vybereš a v polovině najednou si rozhodne, že už to nepotřebuješ, že se skočíš, že vyskočíš z vlaku a už půjdeš pěšky, prostě to nejde. Jo? Takže ta síla toho rozhodnutí na tebe bude působit velmi dlouhou dobu, dokud prostě nedojdeš do bodu, kdy naplníš to, co si nahoře si chtěl uskutečnit. Když to naplníš, tak ta síla té osudovosti nebo toho rozhodnutí na tebe přestane působit. A... Tvůj život se radikálně změní, ale musíš dosáhnout toho cíle, o který jsi se měl přičinit v tomhle životě, který jsi si sám vybral tam nahoře, protože si ho považoval za smysluplný, protože jsi byl přesvědčený, že ti to v něčem pomůže. Jo. Ale to rozhodnutí, jestli toho cíle dosáhnete nebo ne, je opět na vás. Můžete to vzdát hned při narození nebo po narození. Prostě. Říct si: Hele, já prostě o nic usilovat nemusím, mě stačí, když chodím do práce a tam jsem skončil. Jo potřebuju odhákovat 12 hodin ve fabrice, potřebuju si jít nakoupit do obchodáku, pustit si televizi a dívat se na volby. A to je všechno, co od toho života očekávám. Je to ve vás. Všechno je to ve vás. Rozhodněte si ten svůj život, jakkoliv chcete. Ten stvořitel není trestající, zlej, ošklivý pán, který se vám bude mstít. Jemu to je vlastně jedno těch bytostí, který stvořil, jsou miliardy, biliony a každá má svůj vlastní život. On se nebude starat o každou zvlášť, nebude jí říkat, hele, já tě povedu, povedu nějakým uh, rozkvetlým údolím k uh, tvému vlastnímu štěstí, protože to každý ví. To, čeho nedosáhnu svým úsilím, toho si nevážím. Ani to štěstí, kdybych, dostal, kdybych byl obdarován tím štěstím, tak si ho nebudu vážit. Bude pro mě, nebude pro mě mít žádnou cenu. Jo? Takže všechno má svůj smysl, všechno má svůj význam. A o tom je potřeba přemýšlet, o těchto těch věcech. Protože ty jsou strašně důležité. A když jim začnete rozumět, když to pochopíte, tak začnete rozumět stvořitel. Ale hlavně začnete rozumět sobě, protože do vás to stvoření je vloženo. A to tam celé. Není tam jenom kousíček. Jo? Když byste si prošli svoji vlastní evoluci, tak zjistíte, že v té evoluci tam byly kameny, šutry, že tam byly stromy, že tam byly zvířata a tím vším jste procházeli. A teď jste na tom jakoby pomyslném vrcholu, ale samozřejmě ne vrcholu, univerza, ale svém vlastním vrcholu. Ale ten kopec nikdy nekončí, můžete jít dál, můžete pořád jít dál, dál, dál a budete pořád někam stoupat. Je to v podstatě nekonečný proces. Záleží jenom na vás. A jednou si řeknete: Hele, já už končím. Mě to teďka už nebaví a já si jdu užívat. Tak se zastavíte a jdete si užívat. Jdete pařit. Proč ne? Můžete. Je to vaše rozhodnutí. Je to váš svět, vnitřní. Jste svobodná bytost. Ale uvědomte si, že to tak je. A neobvinujte. To je to nejhorší, co můžete udělat, když začnete někoho za něco obvinovat. Jo, já sice toho času sám sobě moc nevěnuju, ale když mi něco nevíde, tak já vždycky vím, kdo za to může. Jo? Dobře, a kolik času si strávil třeba tím, že si seděl u televize? A uměl měl jenom na tu televizi? Hodiny? Kolik to je za lidský život? A kolik času si věnoval tom, tomu, aby ty jsi někým byl? Žádný? Vůbec žádný? A teď očekáváš, že z tebe bude všemocná, šťastná, lásky plná bytost. No dobře, tak to očekávají. Bohužel, chci to si opravdu dávat ty věci do souvislostí. To duchovno není meta, o kterou musíte usilovat, protože už ho v sobě máte. Máte ho v sobě od narození. Jste prostě duchovní bytost a nic s tím nemusíte dělat. Vůbec nic. Jenom objevit sebe sama. jakmile začnete objevovat ten svůj vlastní vesmír, ten vnitřní vesmír, tak je to jako, když objevujete nádhernou zahradu. A najednou si řeknete počkat, hele, mně se to nelíbí, já tam mám hrozný bordel, já si to potřebuji uklidit. Já bych tady chtěl, aby mi tady kvetla tady květina, natále, aby mi kvetla tady, aby byl chodníček. A začnete na tom pracovat, aby to tam bylo hezký. A to je ten pocit štěstí, který začnete zažívat. Bez toho ho prostě nezažijete, protože Jestliže okolo vás je spousta krásy, ale vy máte v sobě bordel, tak prostě tu krásu neuvidíte. Budete se patlat, budete závidět, budete nešťastní. Ježíš, to je tak krásný a já z toho nemám vůbec nic. Jo. Ono mi to nepatří, já bych chtěl, aby mi to patřilo. Jako Takže to jsou to jsou skut, takové kroky, které prostě patří k tomu, jakoby, jakoby k tomu našemu životu, které potřebujeme pochopit. Jinak se prostě v tom duchovnu nemáme kam dostat. Nebo v životě, ne duchovnu, protože je to život. Život je jak ta fyzická sféra, tak ta duchovní sféra. A když přijdete nahoru, tak zjistíte, že od sebe nejsou odděleny, že vy jste změnili jakousi podstatu, z části jste změnili podstatu, ale pořád tam máte jakousi duchovní sféru, což znamená takovou tu nehmotnou část a tělo, ve kterém bydlíte. Je to tam furt. A budete tam chodit a bude tam někde bydlet a budete si říkat, že mara, teď ono to je hrozně podobný té zemi. Jo. A pak najednou vám dojde, jo dobře, ono se to mění samozřejmě, to, se to vyvíjí stále dál a dál, ale teď jsem v téhle úrovni. A v té úrovni, ať odejdu do kterýkoliv části té úrovně, tak to tam bude vždycky stejný. Nebo sobě podobný. Jo? A tam vám dojde, že vlastně ano, to fyzické tělo je součást mého duchovna, mý duchovní existence. Což znamená, je to jedna a tatáž věc. Tady máme tělo, které potřebuje být kompatibilní se zemí. Proto jsme byli obdařeni pozemským tělem. To je tělo, které vám zprostředkovává život na zemi. Komunikaci s matkou zemí. Jo? Když ho budete mít čisté, když mě bude mít, mít uklizeno, když mě budete spokojení, zjistíte, že můžete komunikovat s tou zemí. Pokud samozřejmě neočekáváte, že s váma začne mluvit strom, ale naučíte se naslouchat a zjistíte, kolik informací okolo vás je, jak strašná kvanta informací okolo vás tečou. A začnete ty informace vidět. A najednou zjistíte, ah, takže takhle se tady mluví. Musíš vidět, musíš slyšet. To není jenom o tom, že používáte slova. Spoustu tvorů na planetě slova nepoužívá, ale komunikuje se zemí, vidí ji, vnímá ji, rozumí jí, chápe tu zemi. Patří do ní. Jo? My jsme frajeři, my už to asi nepotřebuje. No tak nic, jo, dobrý. Takže jsem se zase zapovídal. O to já, to už... to se... já se tak těším, protože já bych jsem žíznivý už a prostě trávím čas. No, já jsem, jo, já s tím určitě souhlasím, jak jsi říkal o tom, že ten Bůh je hospodin, my to máme trošku jinak, že jo, od toho to asi bylo odvozený. Že náš já je je no, no, proto oni to dali k sobě tak blízko. Jo, Přesně, tak. Aby si, protože když to zadrmolíš, můj Bůh je voda, tak tam nikdo jakoby nepozná, že, mluvíš o něčem jiným. musí ale správně drmolit, jako nesmíš to příliš zřetelně vyslovit. A ten farář ti to požehná, udělá ti To Ten, ten je taky na jo? Jo, ty byly taky na většině z toho mešního vína. Takže ten ti tam jakoby dá požehnání a odpálí tě to a řekne, jo, samozřejmě, je to hospoda. Tak. že... A na druhou stranu, když to vezmeš, tak v hospodě se rozvíše všechno. No jako, to vždycky byly kulturní sešlosti, že jo? jak život. No, jako tam tam všichni rozumí. Hokej, politice, zemědělství, tam prostě na, na, na co narazíš, tak tomu rozumí někdo. Jo? Jo. Jo, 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 jo. Ta, ja, já, věřím tomu, že, já věřím tomu, že když začneš mluvit o atomové energii, že tam bude ředitel jaderní elektrárny někde sedět. <laughs> To no, v českých hospodách je dost uh, tam, častý. Tam jsou, vši, tam jsou naprosto všichni. Já ti říkám, to je, proto to se jmenuje ta hospoda, nebo to hospodina. Hmm. Um, <laughs> myslíte, že člověk je výsledkem evoluce, nebo někdo člověka vytvořil? Jak si představujete evoluci? Co to je ta evoluce? Že? No, Jak ta ryba vyšla z toho moře, z vody a no. v, v opice když byste by vzali pozemský, pozemský svět, pozemský princip, tak přišla první bytost tady na té planetě, to je matka země, tak začala vytvářet životní prostředí, začala evoluci života. Jo? Když byste sledovali tu dynamiku, tak vidíte, jak ta dynamika probíhá. Jo? Že na, na počátku jsou tady velmi primitivní rostliny, primitivní živočichové, prostě obrovské tvorové, a ta dynamika pořád pokračuje dál, je to jako jakási pomyslná spirála. A najednou vidíte, že se vytvářejí jakoby ušlechtilejší formy rostlin, uště, ušlechtilejší formy živočichů. A jde to pořád dál, pořád se to zvedá. Až na konci té spirály je na nějaká bytost, která už je téměř jako, jako člověk. Jo? Už, už, už bude vypadat jako člověk. A ta duše, ta se nevyvíjí tím způsobem, že by nebo ta bytost se nevyvíjí tím způsobem, že by <gled> sebou táhla jakoby jakési tělo, že na začátku je to pes, pak je to já nevím, lev, pak je to já nevím co. Ne, ona prochází tou spirálou toho života, ona cestuje tou spirálou pořád nahoru, pořád nahoru, pořád nahoru. Co znamená, jakmile dosáhne nějaké úrovně, jakmile se zžije s tou úrovní, začne jí rozumět, začne jí chápat, může se posunout na další úroveň. Jo? Je to vnitřní proces. Jo? Je to je, je prostě daný tímhletím. Ale cílem celého toho procesu je, abyste ten proces, který vám zprostředkovala ta matka země, nastartovali tak, že když opouštíte ten princip, tak aby ve vás už běžel, abyste si ho už zajišťovali vy sami. Abyste se vyvíjeli i bez toho, že to prostředí má na vás jakýkoliv vliv že to, už je to cíl té vaše existence růst, rozkvětat, neustále objevovat, jít dál, pořád postupovat dál a dál. Proto jste tady byli, aby, abyste se naučili, jak se to dělá, jak se, jak se ten proces utváří, jaká, jaká, to je jakoby pomyslně cesta, jo? z čeho se skládá, co, co ta cesta obsahuje, že je na ní nějaké poznání, pochopení, tvoření a všechny tyhle ty věci, A to všechno je v tom našem jazyce obsažený. Máte tam ty slova, které potřebujete, abyste věděli, že tohle slouží k tomu, aby vyste se zase mohli rozvíjet, jo? To je všechno. A teď jako co to teda je ta evoluce? Je to ta cesta. Jo? Ale vy jste, vy jste ten ta bytost, která vlastně je od počátku de facto pořád jedna a tatáž. Je to to vědomí, které, které putuje tím vesmírem. Jo? Vy naberete nějaké poznání a v určitý okamžik můžete říct, hele stop, mě už to nebaví a můžete začít jinak, jinak a jinde. Nic na tom není. Je to možný. Jo? Zbavíte se veškerého poznání, které jste nabrali a začnete tvořit nový, úplně nový. A tam je, ten vesmír absolutně svobodný, nekonečně svobodný. Jo. Ale my jsme ve fázi, kdy ty opratě nemůžou být upuštěny, protože jakmile by pro nás přestali platit ty zákonitosti toho života, relativně pozemského, teda ty pozemské, tak vyhynem. My nejdřív musíme ten proces zvládnout. My musíme pochopit, o čem ten život je až začneme vnímat ten život jako takový, až poznáme tu hodnotu obsanou ženou v životě, ty nepopsatelné možnosti, neuvěřitelné možnosti, které nám ten život dává, tak tehdy můžeme začít být osvobozováni od toho jakoby pouta, které nás jakoby svazuje, aby my jsme nezničili nejenom tu planetu, ale sebe sama. Protože my nectíme pravidla, žádná pravidla. My se vraždíme, my se k sobě chováme jako dobytkové, jako prasata. Jo? A proto nemůžou ty pouta povolit. Proto lidi postrádají schopnosti, protože to jsou jakoby ty osvobozující prvky. Proto jsou připraveni lidi o ty schopnosti, protože ve chvíli, kdyby je obdrželi, tak ta skáza začne gradovat, nabere další rozměr, obrovský rozměr. Ono i to, že nic nemáme, tak vidíte, že ten člověk si to nahradil tím, ty schopnosti si nahradil tím, že vyrábí zbraně. Že vyrábí něco, co povraždí tisíce a miliony lidí. Prostě, aby ta zkáza byla za každou cenu, tak když už teda já nedokážu tu zkázu šířit nějakým vědomím a tak taky budu šířit zbraněmi. A proto, proto, dokud nepochopíme, dokud nezačneme rozumět, jako to bylo v dávném vědském světě, tak nás toho řetězu nikdo nepustí. Nebudou nás držet na tom řetězu, protože budou říkat, hele, protože to samozřejmě ty schopnosti vám otevírají cestu k mnohonásobně vyšších rovinám poznání. A, a teď si představte, že ti lidé se dostanou k technologiím dávno věku. Co se bude dít, když v té době už věděli, jak na pomocí nějakého záření mentálně ovládat lidi a všechny tyhle ty věci. Používalo se to jako telepatickému přenosu, ale dalo se to zneužít. Dalo se to zneužít k tomu, aby se ovládali mentálně lidi. A teď se představte, že se k tomu dostaneme znovu. Co se bude dít na této planetě? Což znamená, není dovoleno. Není dovoleno. Vy to prostě neovládnete, dokud nedostanete rozum. Dokud se budete chovat jako s odpuštěním. A my jediný, co sníme, o čem sníme, ne, že se tady prostě rodí to, co se tu rodí, ale že odejdeme do nějaké rajské zahrady. S tím, čím jsme, bez nějakýkoliv změny, tak už, pak už teda bude dobře. Jo? Po 200 letech tam první blbec začne vyrábět zbraň. A za další milion let už jsme zpátky tam, kde jsme byli opět ten průser, obrovský. A opět ta houpačka, kdy ten stvořitel nás stáhne nahoru do nějakých duchovní, uh... O období a zase dolů do fyzické sféry, aby jsme se něco naučili a aby jsme dokázali, že jsme se tím stali, tak jdeme zase dolů, tam dokazujeme. A vy jste zase nic nedokázali. Takže jo, takže zase typu té houpačce půjdete nahoru, tam se zase něco naučíte, jak je to hezký tady nahoře. A zase půjdete dolů, abyste dokázali, že jste se tam něco naučili. Ale vy zase jste se nic nenaučili, že jo? Zase jste to posrali. No tak zase polezete nahoru a zase tam ocuď budete padat dolů a na té houpačce se budete houpat, houpat miliardy a miliardy let, protože nejste schopni nic pochopit. A já pro vás nehnu prstem. Já vám dám tu houpačku, abyste mohli líst nahoru, dolů, nahoru, dolů, jako ty debilové, ale nic pro vás neudělám, protože to nejde. To, co musíte udělat, jste vy, že to uděláte sami pro sebe. Vy to musíte udělat sami pro sebe a ve chvíli, kdy to pro sebe uděláte, tak máte vyhráno. To je všechno. Mm -hmm. Paráda, tady je dotazů, ty jo. Uh... Já se divím, že mě, jako mě se lidé na něco ptají. Já, slyšeli jste ho, jo? Jako já za chvilku zdechnu, on se bude ten monitor, jako já jsem zvědavý, kdo tady bude mluvit. Hm? No to jo, no, to bude, ale tak zase jako cena útěchy pro mě bude ten monitor, no. I když teda musím říct, mm. že jsem si dneska koupil novej, no, takže... Jsi, neř, si... neř, neříkej mi to ty hajzle, uh, Tak I ty mi prostě uh... musíš skurvit spaní. Za každou cenu mi ten večer musíš podělat. Vole. Já se tady rozplývám duchovně, a ty mě stáhneš do největšího materiálního bahna závisti, nusní závisti. Já mám na no. vej Přesně za to můžu já. Um. Ještě bych měla. Já, já, Takže. Mám, já, mám, já mám třeba nový obsah tady v termosce. Dal jsem si tam čistou vodu. No. Každý máme něco nového. Do termosky vodu, jo? No, no, by, by, já to byl ne, nebudu to mít v plastový láhve, nebudu to mít ve skleněný, protože ji rozflákám a tohle to je jakoby nerez, takže no, to mám prostě jelikož nerez vím, že, že tvoje krev je ze 60% tvořená kafem, tak ti nevěřím, že tam je voda. No, kafem a, a, a jinýma jene, má jako, jo. Bohužel Exist... to kafe je, ještě vy, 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 vyplavit jde, ten zbytek už vyplavit nejde, jako, jo, takže. Hezký večer. <laughs> Ten, no, ten, to... ten by by si, v podstatě, kdyby si nahradil ten zbytek, vole, tak už tam bude sucho, vole, jo? Jako alkohol nemůžeš vypustit, vole, z, z toho krevního oběhu. No nebo už budeme končit, tak pak se můžeš jít střískat pořádně. Tyto, um... Já nevím, jestli budu, jestli já jsem dostal, jak, jak jsem se rozkecal, vole, tak jsem dostal takový nápor, vole, do Makovice, že <laughs> nevím, jestli... jestli... No ale, ale to je právě ten alkohol dobrý, že jo? Já vím, ale jako mě to strašně rychle odstřelí, já to nedám. Víš, jak to, jako jo, jako, Jak se? Prostě, nevím, jako, no, takže já možná tady budu se svíjet na posteli. V... Tak zejtra, možná, zejtra. že ta moje věžba byla o 14 dní se spletla. Ale <laughs> <laughs> <hle> oni jsou tady strašně ohleduplní lidi, protože oni abych jakoby, neměl, jakoby, víš, jako, tak odešli pařit nahoru, ne? Jinak se paří tady dole, tady v místnosti pode mnou, jo? Tak abych jako neslyšel to cinkání těch skleniček a maskání, vole, a ty bůně, aby my sem nešli nahoru. No, tak, tak, jsou no, na, nahoře. No, prostě oběť, no. O, u Jirky, jo. No, tak jako já teď nemám ani ten zprostředkovaný zážitek kvůli tomu, jako jo, že víš, jak jsme to měli, jsme bydleli v tom, ne? Jo, jo. Ve, volduch, ve volduchách, ne? Tam dole ty ožrali, jak tam pařili, ty vole. <laughs> tam jako, tam jsme kolikrát jsme tam uh, kouřili na verandě a připadali jsme si jako ve výběhu prostě v zoo, jo. Jsme tam no, tam to sledovali ty lidi a ty jejich duchaplný rozhovory. a, a... Ty, ty líbí energie, jak se tam váleli všude, jako jo. Jo, Ale bylo tam, to tam velice příjemné. Tam by člo, tam člověk musel být alkoholik, i kdyby nechtěl. Jo, bydlet nad Ach. hospodou je prostě luxus, jo? Jo, jo, když člověk se běhne a má hned točený, tak to je prostě. Um, takže hezký večer, existují výly, tak na to bych rád odpověděl, že samozřejmě ano, ale necháme no, míru. Jako, berte to tak, že ano, existují přírodní stvoření. Jo, Zase jsme u té otázky, co si zatím představíme. Teď jsme mluvili o tom, že tady je trajektorie evoluce, že jo. A tou evolucí nějaká bytost prochází. Ona není vždycky vtělená. Což znamená, je tady vždycky bytost nějaká. jo. A tam jsou různý úrovně těch bytostí. Některé fungují na energetické úrovni, že jakoby zajišťují takový ten plynulej chod toho, té reality, jako ty toho, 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 to, přírody. Jo? Protože tam máte prostě tu fyzickou část, ale vy potřebujete nad tou fyzickou mít duchovní část, která já, já, to neumím vysvětlit úplně, jako já vám řek, úplně něco stupidního. Představte si, že uh, je to přes pudy zařízený třeba, že máte vlčí smečky a teď si představte, že by deset vlčích smeček se spojilo dohromady, což je jako by bylo realistický, že jo? A těch deset vlčích smeček by vyhladilo veškerý život v okolí x tisíc kilometrů, kdyby byly propojeny. Prostě uloví cokoliv budou chtít. Jo? je to nekonečná. Proto ta příroda je zařízená tak, že když se ty dvě vlčí smečky potkají, tak se mezi sebou servou, pozabíjejí se. Není dovoleno, aby se ty, ty vlčí smečky spojily. Jo? A tady je jako jakýsi duchovní element, který tady funguje na to, aby to v té přírodě fungovalo. Aby tyhle ty záležitosti skutečně platily, aby tam bylo všechno tak, jak to má být. To je energie, kterou my nevidíme, my ji nevnímáme, pro nás neexistuje, ale je tam. Jsou to jakoby formy. Takže jestli tam chcete vidět výly, tak tam uvidíte víly. Jestli tam chcete vidět hejkala, najdete tam hejkala. Záleží na tom, co v tom chcete vidět. Prostě ano, jsou tam přírodní bytosti. Hotovo, tečka. Jestli se tomu bude říkat výla. Já nevím, jestli tomu chcete říkat jednorožci, jak tomu říkáte jednorožci. Ono to sice nebude mít podobu nějakého koně s jedním rohem, ale prostě klidně tomu říkejte jednorožci. Je to vaše věc. To záleží na vás, jak to chcete pojmenovat. Otázka je, když to vyslovíte, víla, jednorožec, hejkal, co zatím vidíte? Obraz, který se vám zatím objeví. Jo? Jestli zatím vidíte nějakého spasitele, že sem jako jednoho dne přiletí loď plná verliba ve delfínů a spasí tuhle tu planetu, tak děláte jakoby trošku botu, jo. Protože skutečně delfíni, verliby nejsou spasitele ve, jakoby planety. Nicméně něco zatím prostě vidět můžete, vždycky zatím můžete vidět. Nějakou sílu, jo. I tu dračí sílu tu najdete, jo. Podívejte se na sobky a na tyhle ty věci, to znamená najdete všechno. Jo? ten se někdo ptá, co je to hejkal, tyvo? To je uh, kamuflážovaný oblečení na snajpery. <laughs> ale fakt? Tyvo, taková úplně klasika, tyvo, jo, český no ne, když si zadáš hejkal, když si, jsi... český lesní démon, ale hned ti vyskočí oblek prostě pro snajpra maskovací. Hejkal, <laughs> ale... <laughs> No tak jako počkej, jo. Uh, Víte, hele, to je, já, já mu to vysvětlím, to byla bytost, která žila v lese a hejkala a když si byl po cestě a šel si po cestě a cestoval si a slyšel si to hejkání, který se podobalo, po, velmi se podobalo lidskému volání, tak si mu nesměl odpovědět. Protože když si tomu hejkalovi odpověděl, tak on se přihnal, drapnul tě a odnesl tě někam na nějaké místo, kde si zabloudil. Jo? To byla jako prostě frajerská bytost. jako jo? Drapl tě, letěl si s duchem a někde prostě zahodil tě. Prostě tam tě. A, no a ty si zabloudil, takže si potom musel hledat cestu domů. takže to, byl úkol heikala. Takže a... když slyšíte někoho hejkat, třeba jako tady, jako když máme už třeba 15 piv, tak neodpovídejte. Zásadně, protože se někdo přižene a bude vás tahat sem na dvůr. Ale tak jo? já jsem v tom, v tom případě, jsem jsem hejkala potkal už hodně to, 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 Přesně tak, oni se transform. Taky oni se, se vždycky šel do hospody a pak jsem se nedofoběvil někde v lese. <laughs> ne, někde na nějaké pařbě u nějakého cizího člověka, by byl úplně běžný jako. A to, to, a to jsou ty transformovaní hejkalové. Tak. A, no, a ještě oni... bych měla jednu otázku. Zda měli a používali slova slované na něco krystaly a minerály? Krystaly provázejí člověka po celý, po, po dějiny, po celou historii jakoby existence. Už protože jsou nádherní. Jo. A každý z nich samozřejmě má za sebou historii evoluce planety. A když se podíváte na historii evoluce planety, tak zjistíte, že z Těch prvků obsažených na planetě se rodil život. Jo. Takže my máme ty látky, ze kterých byla planeta kdysi dávno stvořena, i když dneska už je pod našimi nohama půda, když je tam humus, tak prostě ty nerostní suroviny a ne, ty nerostní látky jsou pořád, jako pocházejí z té planety Země. Jo. A naše tělo je vytvořeno těma látkama. Takže samozřejmě podle toho, o jakou látku se jedná, tak ji můžete používat samozřejmě k harmonizaci, což znamená jako posílení té složky, která je vytvořena na bázi toho krystalu. Jo, asi tak bych to řekl. Jo? Prostě vy jste složeni z prvků, který se nachází na téhle planetě. Jo, tvoří váš organismus. I když vy tam najdete dneska už jenom buňky a tyhle ty věci, tak když byste jakoby se zamysleli a dívali se na tou historii zpátky, tak uvidíte, z čeho se ty buňky zrodily, co bylo základní složkou a tak dále, a tak dále, až dojdete k tomu, že prostě opravdu každý krystal má na něco vliv jo, někde ve vás. Jo, protože jste z jste nich vytvořeni, zrození. I když už jsou to, jakoby, jsou to prostě uhlíky, co no, brikety prostě, no. Už je, tohle dle úplně nerozumím, už je veřejným tajemstvím, že je tu množství temných sil, které zabezpečují fungování duality, dokonce chvílemi tahají za delší konec, jak se vesmír vypořádává ze zlem. Bez pomsty láska nestačí. Které fungování duality dokonce chvílemi tahají za vesmír nezná zlo, zlo. Vesmír, stvořitel neví, co to je zlo. Zlo vytvořili lidé. Zlo jako takové je definice, kterou stvořil člověk sám. Jo. Když dáte pryč člověka, zlo nenajdete. Žádné zlo. Najdete jako jakoby systém, který tvoří rovnováhu, dokonalou rovnováhu. Jo. Máte tu pomyslně kořista, predátory, ale když se podíváte, tak vidíte, že tvoří symbiózu, že jsou v dokonalé harmonii, že jsou v rovnováze. Jo? Protože když tady budou jenom výložravci, tak sežerou během několika let, sežerou veškerou dostupnou biologickou stravu. Rostliny a pochcípají hlady. Jo? Aby k tomu nedošlo, tak potřebujete dravce, který budou omezovat množství těch výložravců, které je budou lovit. Jinak té rovnováhy nemůžete dosáhnout. Žádný jiný myslitelný přirozený způsob k vytvoření té rovnováhy neexistuje. Ty dvě síly se o, jakoby udržují v rovnováze. A teď můžete uvažovat, je to zlo? Není to zlo. Je to princip, který je tomu systému velmi prospěšný. Jo, je to princip rovnováhy. Ale když začnete zabíjet účelově, jenom pro zabíjení samotné, protože máte potěšení se zabíjení, tak porušujete rovnováhu toho systému. Hm. Jo? A my zabíme pro potěšení. Válka, jakákoliv válka, je vraždění pro potěšení. Někdo si uspokojuje libido. Jo? A tam je už to zlo. Tomu my říkáme zlo. Jo? Když byste se na to podílili z vyššího principu, z principu nějakého vyššího mravního, tak co řekne ten vesmír? Jste debilové, tak se vyvražděte. Vyvražděte se, udělejte to. Aspoň se vás bavíme. Což znamená, je to zlo pro ten vesmír? Ne. Jen se zabíjte. Když prostě jste pitomí, když jste idioti, tak se pozabíjejte. Mně je to jedno. Je to váš problém. Vy jste si to stvořili, vy to děláte, ne já. Takže zase dojdete k tomu, že v tom vidíme zlo, my, ale protože se ho dopouštíme. My se toho zla dopouštíme, protože to je to zlo, tak obrovské. Že? Hm. Takže vždycky ten úhel pohledu je, že rozhodující, že odkud se tedy dívám. Já ano, jestli chci vidět zlo, že lev loví gazely, tak v tom uvidím zlo, ale žádný zlo tam ve skutečnosti není. Jestliže se tady zabijíme jako idioti, tak z pohledu toho vesmíru je to dobro. Pozabíjejte se, jste pitomí, tak se pozabíjejte. A my tady budeme říkat, ale ne, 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 takhle to není, takhle to není. To bude jinak, to bude určitě jinak. Tady jsou démoni, kteří to všechno řídí. Jo? Ja. Obama, Bush, Hitler, to jsou všechno démoni, myslíte si, že to jsou démoni, nebo to byli normální lidi? Podívejte se na Fialu, který tady bubunuje, pojďte do války na Ukrajinu, to je opravdu, jako vy myslíte si, že je ovládaný mimozemštěnama, nebo je to normální blbec? Takže můžete zatím hledat samozřejmě temné síly, můžete zatím hledat, co chcete, ale ty temné síly jsou koncerny. Který vydělávají na válce, který vyrábí zbraně a mají strašnou radost z toho, že se lidi zabíjejí, protože oni tam prodají strašné množství zbraní. A je to, je to pro ně vynikající biznis, je to obrovský kšeft. A my tady sedíme, bavíme se o duchovnu, ale nic proti tomu neuděláme. My souhlasíme s tím, že ty zbraně se mají vyrábět, že jsou určeny k zabíjení, že jsou používané ve válkách, vraždí se v nich, a my ne, že. Řekneme, za to můžou ty koncerny pojebaný. Ne, my obvinujeme lidi. Lidi, kteří umírají v té válce. My se vůbec na tu druhou stranu nedíváme. Jako kdyby to tam nebylo. Ne, ne, oni, ty rusáci, jsou strašně zlí, protože oni zabíjejí, jo. Ale že tam prostě se bojuje jenom proto, že to je obrovský biznis. Už nikdo neříká, jako pro, protože by bylo vidět ty biznismeny, ty, který vyrábí ty tanky, ty, který vyrábí ty samopaly, ty náboje, do toho, tak ty přece ty jsou ti ty hodní, oni dělají mír, oni chtějí mír, touží po míru. Tak proč jsou všude války, když tak touží po míru? Jo, takže já ne, nebudu vyvracet, že existují temné síly. Samozřejmě, když si vezmete stvoření univerza a půjdete zpátky od počátku, se ty navy, javy, tak víte, že vznikl temný vesmír, že vznikly všechny možný jakoby, sub, sub <laughs> z části vesmíru, ale zase to musíte spojit jakoby do nějakého konceptu, abyste začali rozumět, co to je. Ne, že tady budu plácat, jako je, že Ježíš Maria, že, že, to jsou ty temné síly, které přijdou sem na tuhle planetu a tady vlastně oni. Ne, ta temnota je v nás, v lidech. To je to nejhorší. Kdyby to, kež by to byly temné síly, které od někaď přišly, ale to jsme my lidi. To je ta zvrácenost, to je ta, ta, ta absolutní obludnost, že my lidi nepotřebujeme nikoho k tomu, aby jsme se šli a vraždili. To je ten největší hnus, jaký si vůbec jde představit. Jestli existuje nějaká zruda ve vesmíru, jak je to člověk, když sem přijde nějaká entita a řekne ti vraždit a ty to uděláš, tak jsi špitomec. Jsi debil. Ty jim musíš říct, ne, tohle já neudělám, protože je to člověk. No, no ne, já si myslím, že ty temné síly už dávno odešly, říkali to nedáváme tady ty lidi, to je strašné. Já si taky myslím, že, už, že už jako nic horšího že jako, Oni říkají, ale jako, jsme Bčka, jako jo, to balíme, jako tady už jako, tady, tady už to vyhrálo jako jo, teď jdeme domů. Jo. Ne, jako samozřejmě existují jakoby různý, jo, a samozřejmě přísedlící a já nevím, co všechno. Ty sledují úplně jiný cíle. To nemá nic společného s tím, že se lidi na téhle planetě vraždí. Jo, to jsou prostě energetické záležitosti, kdy oni potřebují stráchy strachy a tyhle ty záležitosti. Dobře, berme to takhle. Ale to není o tom, že se budete zavíjet navzájem. To dělají lidi. To jsou lidi. Přesně, no tak dřív to hlavně všechno sváděli na chudáka Boha, že, že vraždí v jeho jménu. To no bylo proto... taky velice oblíbený, že? No jasně, jasně, protože tam byl ten biblický rozpor, nezabiješ, desatero. A pak boží bojovníci, kteří šli a vraždili, že jo? Tak aby, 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 aby ty boží bojovníci, kteří šli vraždit do toho cizího světa, tam pomlátit lidi, tak aby, aby. Nebyli v rozporu s Biblí, tak jim dali Ježíše. Oni řekli: Hele, ty vole, ty tam sice pobiješ strašnou spoustu lidí, Co znamená naprosto odporuješ prvnímu přikázání jako Bibli, ale on přijde potom Ježíš a on tě spasí, takže ono to vlastně nevadí. Ano. kašli na to, jako jdi a pobíj to tam. Všechno tam pokračuje. Velice Toto dobře. Je, to je psychologické ovládání, ale na té nejvyšší úrovni. A ty lidi to sežrali i s navijákem. Tak něco veselějšího. Pokud již nebylo jo. zde, z čeho je. Co? Jo, jo. Z čeho je ta skvostná pyramida? Šlo by pár slovíček kolem ní. Jaká? Jak jsi se Já bavil? Nevím, to či... je starší Já... dotaz pyramidy. Tady... Jak jsi říkal, že tam našel ten krumpáč. No, jako z čeho je. hele, Tam se. Spekuluje o tom, samozřejmě věda ví, že to je vápenec. Jako hodně se spekuluje o tom, že to byl umělej kámen, že to bylo někde prostě vytvořený, že to nebylo jakoby... Ale hele, já nejsem ani chemik, ani fyzik, takže jako abych věděl, jakoby, z čeho to je, tak jako pro mě předpokládám, že jsou to nějaký přírodní materiály, jo? ale jestli dokázali napodobit přírodní materiál, tak jak my to dneska zjistíme? Jako, jo? Takže je, no, jsou, to, jsou to nějaké... Kdo to postavil a kdy třeba? Jestli si to pamatuješ, jestli jsi žil v té době. Neže jo. Ne. Takže jsem ne. Já, jako, tu, jako čer, já se nejsem starý jak černý uhlí? <laughs> jako zatím hnědý, jako jo. Te, já projdu teprve k černýmu, teprve budu transformovat. Jako Začím se... No jako, ne, no že, tak jako... No. Máme no, ještě antracitné, jako jo, ještě pořád, jako daleko, jako furt. Chystám se, k, už se k tomu chystám, ale ještě ne. No tak, že jo, oficiálně je, že pyramidy sloužily jako hrobky, což je absolutní nesmysl. Ne, uh, samozřejmě. Takže... Samozřejmě, jako uh, <laughs> dokonce je to i směšný, jako to je prostě vtip, debilní vtip, jako jo. Strašně pitomý vtip je to. Já, já, mě, mě by strašně zajímalo, uh, jo, pyramida na stole u mě. Zesklo. Uh, jo, aha, Tak nebo jak se tomu nadává je, vnitř, a, no. a u, uvnitř, no, je laserem vypálený koule květ života. Jo, ono to asi na tom není moc vidět, tady prostě je vypa v tom je ten to je to, jak oni dá můžete si to objednat normálně. Tohle to je teda dárek, tak si to můžete normálně, jsou tam různé obrázky vypálený, je to laserem vypalovaný právě do toho do toho skla. Takže ono to vypadá potom jako zajímavě, protože to je trojrozměrný, no. Tak. To je jenom sklo. Trošku. Jenom sklo. Tady jsem nahoře urazil tu špičku, je to strašně ostrý, takže já musím opatrně, protože to řeže normálně. Dokonalý skalpel je tam nahoře vytvořený. Ale nechci ji vyhodit, mm -hmm. protože je to dáry. Tak asi už známe... Příčinu toho, proč získám nový monitor, že si tam rozřeže žíly o to, až že tam bude pohybovat. <laughs> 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 um, <laughs> ne, tak. Um, tak, já teda nevím, jestli už rozjíždět nějaký extra velký téma, ale je tady otázka, jaký máš názor na technologie medbets, jestli si o tom něco studoval. Ne, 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 já na ně nevěřím, takže konec teďka. Tak, dobrý, mám to samý, takže takhle. Um, Jak se mám přestat cítit osaměle? Nemám nikoho na stejné vlně. Jak začít být spokojená sama? Protože očekávám, že najdu někoho na stejné vlně. S tím okamžitě přestat. Jo, smířit se s tím základním principem toho, toho, toho že každý člověk má svůj vlastní vnitřní vesmír. A já nehledám člověka, který prostě mě mně bude odpovídat mýmu vnitřnímu nastavení. To je prostě to je obludný obludárium. Jak, jak, jsme k tomu přesvědčení vůbec dokázali dojít? Vždycky potkám člověka a je to jedinečný originál. A jestliže chceme spolu jakoby koexistovat, tak v tom prostředí najdeme styčný body. Spojnice, které nás nějakým způsobem spojují nebo něco podobného. Ale ty musíme vytvořit, ty nespadnou z nebe jo, pojď, budeme spolu chodit na výlety, pojď, budeme spolu, já nevím, pléct, budeme spolu drát peří a vyprávět si příběhy, budeme dělat tohle, budeme dělat tamhle Lidi prostě, dokud nežijete společně a nevytváříte ty propojovací články mezi těma univerzama, jo, ty červí díry, jak jsou, jako, jak, aby, abyste se dostali z jednoho vesmíru do druhého, když tam ty, tyhle ty věci nejsou, tak samozřejmě jste osamocení. Jo. Představa, že potkám člověka, který bude na, naladěný na moji vlnu. Bože, nenajdu nikoho takového. Vemte si jenom mitochondrie. Každý člověk má jiný. Žádný člověk nemá stejný. Což znamená, kolik lidí je na planetě, tolik energetických vzorců existuje na planetě. To, to je, neskutečný číslo. To jsou neskutečný čísla. Jo? A ty říkají, ano, tolik lidí je na planetě, tolik lidí. Kdyby ty energie byly naprosto stejný, kdyby jsme byli všichni naprosto stejní, tak je na planetě jeden člověk. Robot, biorobot. Jo, to je to, co se nachází v Bibli. Stvořili jsme člověka jako obrazu svému. Jo, to říkají ty. Jo, ono toho nelze dosáhnout. Vždycky dojde k tomu, že se ty jako trajektorie těch vnitřních vesmírů začnou odlišovat, vzdalovat, jako jo, vždycky nakonec v každém vyzraje ten vnitřní svět nebo převládne ten vnitřní svět nad tím vnějším. Nedá se tomu zabránit. Jo? Proto představa, my si vytvoříme biologické otroky, je fraška, je to komedie. Jo? Možná se jim to podaří třeba na tisíc let, než jim ty otroci rozmlátí držky, ale prostě tak už to je. Ty lidi jsou tak pitomí, že jsou nepoučitelní. Jo, prostě jo. jo. Takže um, přestat očekávat, to, no. hledat někoho na stejný vlně, to je všechno. Uh, Mitochondrie, to jsem na to koukal, to, to jsou takový jako to, to jsou takový žížaly, co máme v sobě. No, takový, jako by nosič energii, nebo já nevím přesně, co to je. Jsou to nějaký prostě mrchy. No. Je jako to membránově obalená organela. Jo? Takže jo, kterou se nalézt ve většině eukaryotických buněk. Ale víte, víte, že já ničemu nerozumím, aby se mě na takové věci ptáte, jako jo. Tady se mě ptáte, co jsou to mitochondrie, já nevím, do Ne, já jenom říkám, že to jsou takový žížaly, co má Nemůžete mi pokládat složitý otázky. Já, já mám jednoduchý odpovědi, rozumíte, primitivně, jednoduchý, jo, jedna. jedna Dobře, jsou styry. Tak... Se tě zeptám na jednoduchou otázku. Ty máš svůj web? Jo, my už končíme. 22.00. Takže já všem samozřejmě děkuji za sledování dnešního pořadu s Ondrou. Doufám, že jste nebrečeli moc, jako nebylo to sice úplně dokonalý, ale... Takže ano, mám web www CZ, kde se můžete seznamovat s průběhem mého sepisování slavikáře, tudíž ved a těchto těch věcí. Těch prastarých samozřejmě, ne těch novodobých, ani těch indických, ani těch novoslovanských, ani žádných jiných, ale těch skutečně těch nejpůvodnějších. Je to odvozováno z logiky, z přirozené logiky kosmických zákonů a těchto těch věcí. A takže tam si můžete přečíst, pokud vás něco takového bude zajímat. Potom samozřejmě mám svoji vysílání, což je to jo, jo. na YouTube najdete. Odkazy jsou vždycky, když se vysílá, tak jsou na FB a to je všechno. Já děkuji no, za pozornost. Zloučím se, protože teď bude povídat Ondra, sáhodlouhý monolog bude mít o tom Jo, jak, jo, jo, to já udělám. Jo, si říci všechno, co potřebuje, takže já vám přeju krásný večer, přeju vám příjemný odpočinek a budu se těšit, že se opět někdy uslyšíme. Já ti děkuju a když tak poprosím, jestli by si ten velký monitor mohl vypnout. Aby ho trošku šetřil, víš, abych ho tak nějakým stavu dostal. Já se přijedu podívat na ten tvůj novej ty to počkej. Ty, to budeme řešit. To budeme řešit jinak. Tohle, to, jak to, to si vyříkáme v chatu na Messengeru. <laughs> <laughs> tak jo, tak já ti moc děkuju, měj se krásně a někdy zase příště. Ahoj, ahoj, krásný večer všem. Tak děkuji ještě jednou Mírovi, děkuji vám za zvídavé dotazy. Dneska to bylo nejenom teda trošku aspoň humorné, ale i docela dojemné a prostě úžasné vysílání. Děkuji všem, no a ještě jednou teda připomínám, že máme ten festival, kdy můžete na SMS tiketu najít stupenky a potom, kdybyste měli zájem, tak v té naší členské sekci jsou ty audiočlánky od Míry, kdy to je vždycky tak na těch 5 až 10 minut, každý týden v úterý, takže je to tak takový po kouskách, to můžete do sebe dostávat. No a jinak samozřejmě budeme rádi za jakékoliv lajkování, sdílení a zkrátka cokoliv, jak nás můžete podpořit, buď přes tu členskou sekci, anebo přes různou podporu, kterou nám samozřejmě dáváte. No a pokud byste se chtěli, já budu mít teda v pondělí vysílání, budu mít v pondělí vysílání na vliv, na energetický vliv entit a bytostí a parazitů, takže určitě se na mě můžete přijít podívat. A samozřejmě, pokud byste měli nějaké dotazy, určitě je uvítám, protože dnešní doba je opravdu velmi, velmi, přístupná. Ta nálada v té společnosti opravdu je úžasné prostředí pro tyto různé entity, které nás můžou odčerpávat energie a tak dále, ale o tom si popovídáme v pondělí. Takže pokud byste měli jakýkoliv zájem o to, co děláme s avou, tak samozřejmě na avapomlčkabrožová.cz najdete úplně všechno. Takže to by bylo takhle všechno. Já vám moc děkuji. Mějte se samozřejmě krásně a budeme rádi, že budete psát komentáře. To je teď takový hlavní hlavní věc, jak nás můžete podpořit, pokud třeba nechcete finančně nebo skrze nějaké sdílení nebo něco, tak určitě množství komentářů je velice důležité pro YouTube kanál. Takže pokud chcete, aby se to vysílání dostalo k více a více lidem, tak budeme samozřejmě rádi za Uh, komentáře, takže klidně i smajlíka, pokud nechcete nic psát, ale určitě budeme rádi za každý komentář u jakéhokoliv videa, na který se podíváte, můžete zanechat krátký nebo klidně i delší.